Čau, vítám vás u nového podcastu a jsou to ceny. Fotbal netradičně, ale jsou to opravdový ceny. Ne ceny, které jsme dávali minule. Zdravím Velka, ahoj. Ahoj, ahoj. Nemáme DNA takže France Football. Je to tak, je to fotbal netradičně oficiální trofeje po skončení sezóny. Pojedeme nejdřív týmový a potom hráčský trofeje. Uvidíme, kde jsme se s Velkem střetli, kde jsme se nestřetli a kde se střetneme třeba v budoucnu. Podle mě v Praze. A tak na začátek bylo potřeba to uvést. A Vilko, řekl jsem, nebo neřekl jsem něco? Zapomněl jsem na něco? To vás zkoušáš teda? Jo, vím. Kámo, ale bez prdele jsem na to zapomněl, ale jak jsem ti řekl, jestli jsem na něco nezapomněl, tak jsem sám začal přemýšlet, jestli jsem na něco nezapomněl. No a zapomněl, že jo? Já vím. Yes. Já jsem myslel, že mě zkoušáš, že či co náhodou já nezabudol a že ty bys robil frajera, víš? Že ty se nezabudol a já jsem zabudol. No ne, tak já jsem reálně jsem já zabudol, že jo? No, ale vzpomněl jsem si během toho, co jsem zabudol a ty si začal hrát, že co se děje a já říkám, A já jsem si vzpomněl tedy, když ty si povedal, že vlastně, či si něčo nezabudol, tak tady mi to došlo. Jo, takhle, ty, a já se takhle ptám, no a já jsem to myslel kvůli tomu, jestli jsem něco jako nezabudol říct z těch trofejí, že ještě něco tam bude, víš? Aha, a víš, já už jsem počul slovíčko nezabudol a už mi to doplo, že jsem zabudol. Yes, no vidíš, a možná jak tebe to napadlo, tak to přeskočilo na mě a já jsem si vzpomněl. Ty, kolko jsme mega propojený. Mega. Každopádně, co jsem chtěl říct, tak Gabča, která nám píše scénáře na rozkecáno, a nebo spíš scénáře, spíš témata nám píše a mě na můj kanál píše i scénáře na nějaký videa, které ještě nevyšly, ale vyjdou. No to je jedno. Každopádně, o co jde, Gabču znáte všichni. Udělala teďka stránku, kde dělá obrazy na míru fotbalový. No, nejsou vlastně na míru. Jsou to prostě obrazy. A jmenuje se ta stránka, hell, bude lepší se na to podívat, protože to byste to jak úplný kripl. Ale jmenuje se to 90sports.eu. Nezapomenem teda do popisku, Vilko, že ne? Puh, kamarád. No, nesmíme zapomenout, no to je fakt důležitý. A Gabča mi to připomene, kdybychom zapomněli. A tak já to tam když tak dodám, ale pokusím se, aby Vilko nezapomněl. Každopádně, kámo, má to tam velká šance, fakt, že já to zabudnem, lebo já toto budem stříhat. No je, ale Gabča mi to připomene. Hele, Gabča mi to připomene, protože a já to tam přidám potom z mobilu, dobré, když tak, že jo. No, a jde o to, že jsou tam různý jakoby fotky, které se můžete dát jako, nebo který vám vlastně Gabča dá do rámečku a potom si je můžete dát na zeď. Já si určitě nějaký budu brát domů, jsou tam fotky Ronalda, Anfield Road, Salah, Old Trafford, Messi, Camp Nou, Mbappé, to tady vidím jenom na té hlavní stránce a je tam raketa fotbalistů, raketa stadionu a podle mě se dá to udělat i tím stylem, že nějakou fotku budete, jako najdete a že by vám ji podle mě Gabča dokázal do toho dát. To nechci slibovat, doufám, že jsem neřekl nějakou píčovinu, ale určitě se na to podívejte a myslím si, že že se to podle mě 100% jako spoustě z vás bude líbit, protože ona posílala jsem ti to nebo ne vlastně? Jo. Jo, no Gabča mi to právě posílala a já říkám, že ty pičo, tak to stopro chci něco domů, že si tady určitě hodím něco na zeď. Takže tak, Gabču už je podpořte, není to placená reklama, ale Gabča nám pomáhá už jakoby několik let, podle mě, už to bude v rámci minimálně 2 let, možná i víc, ne Vilko? Asi dvou let, ale každopádně 2 jsou několik, protože je to víc než 1. No a takže takhle pomáháme Gabče a šíříme to dál takže tak, mrkněte na to, určitě doporučuji si minimálně podívat a my jdeme na dnešní hodnocení cen fotbal netradičně. Začínáme týmovýma trofejema. Vilko, kdo byl podle tebe největší zklamání z týmu za tuhle sezónu 2021-2022? Myslím si, že to bude velmi jednoduché a že se asi zhodneme. Aj keď ano. Je tam ešte jeden tým, ktorý tam podľa mňa by mal byť veľmi vysoko a možno ho zvolíš ty. No. Ale ja mám Manchester United. Ja taky. Ten druhý tým, ktorý mi napadol, bol Everton. Kdyby se stoupili, tak bych je sejne dal. Ale uvažoval bych o nich víc. Ale určite Everton, akože je veľké sklamanie, pretože oni sa mali pohybovať niekde okolo 7. miesta, podľa mňa 8. a boli 16., ak sa nemýlim. Čo je dosť podľa mňa veľký prepad. A United mali byť minimálne akože v top 4 a boli 6. No. Hej, v nabitej konkurencii. Takže zase
A ten Everton. To tak nabitý to nebylo, no teda. No, bylo to nabité dost. Jako co tam bylo nabitý, kámo? Tottenham byl půl sezóny v píči. Chelsea byla pod... Ale půl nebolí, kamarád. No půl ne, no, měli dobrou půlku sezóny. Ty boli celý no právě, právě nabitý to tam nebylo, kámo, jediný dva týmy, který byly, tak byly Liverpool a City, byly fakt silný. Chelsea fungovala do prosince a pak měla půl roku jaký pauzu, takže kámo, nikdo nabitej nebyl, kdyby měli normální formu, úplně v klidu mohli být třetí. Tak nikdy nemůžu mít stráje normálnou formu, vždycky to je většinou o dvou týmoch, je těžko najít. Jo, jako asi, jo. Týmo, které mají úplně, že top formu. No. No, ale každopádně za mě United určitě největší zklamání. S těmi posilami, s kvalitou kádra. To je úplně šílený, jako to šestý místo je naprostý skandál jako pro United, to je úplná tragédie. Ale ještě je sranda, že to je taková i kritika na nás, že my zahrali, že ten tým je fakt skoro hotový, že chýba definitivní záložník a teraz keď se pozrieš na ten tým, tak vlastně skrídel nám po sezóně ostáva iba Rashford, Martial, Sancho, Elanga. Jo. A zo záložníku nám ostáva Fred, McTominay, Garner, Bruno a Donny. Jo. No, jako by ono, ale tak kámo, kdo čekal, že Greenwooda zavřou, že jo? No. Víš, a Greenwood, Sancho, jasný základ, jakoby, víš, a neřešíš, a potom ti úplně v klidu stačí. A kdo čekal, že Lingard neodehraje ani minutu, když byl minulý rok, ty vole, jeden z nejlepších hráčů sezóny. Mm. Víš, že prostě a mít tam najednou, že Sancho, Greenwood a za ním má Rashford, Lingard, tak jsi úplně v klidu. Máš čtyři top křídla. No jasně, on dál nevím, jako víš? To dopadlo, že ten tým bol, vyzeral, že je skoro hotový, že jednoducho stačí to dokopy a posilniť a zrazu na to pozrieš, že z tých hráčov tam neostal nikto skoro. Jo, souhlasím, no, ale tak byly tam kámo mega věci, které prostě to nemá šanci předvídat tohle, jako. Mm, to je pravda. Jakože já nemám problém vzít zpátky názor nebo říct, že něco jsem jakoby myslel špatně nebo tak, jako s tím vůbec jakoby nemám problém, ale zrovna jako tady u křídel je to za mě jakoby mimo. Mm. Víš, že prostě fakt neovlivníš to, že nejlepší křídelník Greenwood, vole, se nechá zavřít do vězení, vole. No, nebo jakoby, chápeš, že to těžko jako můžeš očekávat, no, a potom ta záloha, no, tak jako s Pájou se neprodloužila smlouva, jako zaslouženě, jasně, ale víš, že byl tam prostě Pája, k němu stačila nějaká šestka, no, byl tam Donny, který se teďka vrátí, ale taky vlastně nehrál fotbal pořádně, že jo. Mm. Takže jako z čeho máš potom jako vycházet, když ty hráči tam jsou a stejně hraje tam Fred, že jo, v základu. A pak v obraně je. A dobrý stoper prostě chyběl, no, to jsme jakoby podcenili toho jednoho stopera, no. To jsem upřímně já nečekal, že to bude až tak tragický. Člověk řekl, že ten Maguire bude se vrátit aspoň k tomu januáru. Taky. To bude úplně v pohodě, nakonec to byl obrovský průser. Taky jsem čekal. A vlastně ta obrana celá byla v píči, tam snad jediný, kdo hrál dobře, jak byl Dalot. A to byl asi poslední, od koho bych čekal, že bude hrát jako fotbal. A to hovorí samo za seba, podle mě. No právě, no, že to je prostě borec, no to je jedno, co střídal v ACčku, ty vole. Kvalita. Největší progres, skokan roka, koho máš ty? AC Milan. Vole, OK. Já jsem to zabral trošku z iného úhla pohľadu, ale môžeme... Jakoby takhle, ja sa, nebo řekni ten tým, ja to pak ešte vysvetlím. Ja som to zobral tak, že možno ten progres behom sezóny, alebo ako, a ja som dal Newcastle. Ja viem, že oni sa vlastne, keby sa pozrieme na minulú sezónu a túto, tak sa nejako výrazne neposunuli. Hej, lebo skončili okolo 10. miesta aj minulý rok. Ale jednoducho boli dole úplne o zostup a potom vieme prišli tie financie, Eddie Howe, brutálny progres s tými hráčmi, ktorí nie sú nejakého úplne že svetového kalibru ešte, hej, však vôbec, ale Wood, ktorý prišiel, to zase nie sú úplne a urobil fakt fantastickú robotu, aby on sezóny začal iba vyhrávať zápasy, skončil nakoniec myslím 11. a to prevzal tým na 19. alebo 20. mieste, takže vravím, minulý rok, tento rok vlastne identické umiestnenie, ale keď sa pozrieme, čo bolo za tým, ako boli nízko, aký ten tým má herný prejav a aký mali vtedy herný prejav, tak za mňa teda skokan roka a najväčší progres herný, hlavne teda jednoznačne Newcastle a behom sezóny vlastne aj ten progres, čo týka tabulky bol fakt top a od Newcastle očakávam oveľa väčšie veci aj v ďalšej sezóne. Mm-hmm. Jo, za mňa to bolo ACčko, práve ja som dobral ako progres oproti minulý sezóne. Oni síce minulý rok skončili druhý, což od prvního místa není zase tak daleko, no, ale na Inter stráceli minulý rok 12 bodů, což je fakt raketa. A ono,
občas ten skok mezi prvním a druhým místem je to nejtěžší, že ono se řekneš, že víš, kdyby skočili z třetího na druhý, tak mě to moc nezajímá. Ale prostě doklepnout to, získat tu trofej a fakt ten skok někdy o ten poslední krok, ten poslední stupínek prostě může být nejsložitější a často i bejvá. Vis Neapol nebo Liverpool, že jo? Mm. Prostě několikrát Neapol byla v Itálii druhá, raneckrát a chyběl jenom ten poslední prostě krok. To stejný Liverpool letos. Mohli mít 4 trofeje, mají 2. A ještě ty nejmín zajímavý. Mm. Víš, že prostě ten poslední krůček jim chyběl a u Liverpoolu to byl podle mě zápas buď ze City nebo zápas s Tottenhamem, který měli vyhrát. Jo, a kdyby ho vyhráli, tak mají titul a potom finále Ligy mistrů, tak tam je to úplně jasně, tam je krásně vidět jedním zápasem ten poslední krůček. Že já se přiznám, že já mám trošku zatečkom, že já by som ich tam osobně nedal skrz to, že otázka je, že či AC urobilo progres, alebo Inter šel dole. Jo, hele, jo, nebo dokážu to akceptovat tenhle názor, no, jakože klidně, je to částečně i tím Interem, ale já jsem to bral fakt tak, že ten poslední krok toho, že hej, pojďme doklepnout ten titul. Jasné. Takže tak, no, ale souhlasím s tím tvým názorem, že určitě je to tak, že i Inter šel dolů, no. Mm, to určitě. Největší překvapení? Tu bude mít úplně tým, který nikto nečeká, který se vlastně umístil úplně na spodku tabulky. Ale ja som ho tu chcel dať. Ja ten príbeh možno veľa z vás nepozná, ani ty asi Luky. Ale je to maličký taliansky klub, a to je Salernitana. Aha. Ktorá sa dlhé akože, roky držala, alebo celú časť sezóny sa držala fakt na spodných priečkach. Úplne bola jej najjasný na zostup. A v posledných 3-4 kolách, alebo možno v poslednej alebo v jeseni, alebo či na jar tak, začala zbierať body a nakoniec sa úplne že vyšvihla na vyššie miesta a zachránila sa. Tak ja som dal Salernitánu, nedával som taký, že bežný tým, ale fakt tento malý taliansky tým, ktorý sa zachránil a dlho to nevyzeralo tak, že sa zachránia. Takže ja som zobral to z tejto strany, ale viem, že tam niekto bude, možno kto si to aj viacej zaslúži, ale chcel som ich spomenúť. Jo, ale hezký výber, akoby líbí sa mi. Ja som dával Arsenal, ktorej mě osobně překvapil. Ne výsledkově. Co myslíte, že West Ham popravdě? Hele, ale upřímně jsem na nima taky přemýšlel, no. Ale nakonec dávám Arsenal, protože si to podle mě zaslouží. Ten herní projev byl fakt dobrý, líbily se mi v letošní sezóně. Na konci to klasicky zarzenalovatěli, že jo, ale během té sezóny fakt byly dobrý a ten fotbal mě hlavně bavil a nečekal jsem upřímně, že budou do posledního kola bojovat o top 4, takže pro mě to fakt bylo velký překvapení. Já jsem Arsenal čekal jako jasný 6. místo a cokoliv nad 6. místo by mě hodně překvapilo a proto je dávám jako největší překvapení. Takže velká pochvala pro Arsenal tímhle. Jak jasně nedali nakonec tu Ligu mistrů, ale podle mě, když se podíváme na kvalitu kádru těch týmů, tak prostě na tu top 4 jakoby neměli. Takže proto za mě takovýhle big up, no, pro ně. My jsme nahrávali Premier League podcast a byl tam aj Johnny z Arsenalu a ten vlastně rozprával, že akože on je asi spokojný, samozřejmě já mu to trošku neverím, lebo verím, že chcel to 4. místo, ale povedal dobrý, akože dobré odvodnenie, že keď si svoj tým porovná s týmom Tottenhamu, tak vlastně tým Tottenhamu je, dá se povedať, že alebo blíží se, alebo je vekom hráčov pri svojom prime. Hlavne teda, ak sa pozrieme na Kane'a a Sonnyho, ktorí to ťahajú. Vieš, okolo 30-ky, vieš, že proste sú už prime, Joris a tak ďalej, ale že keď sa pozrie na tým Arsenalu, tak to sú 23-roční chlapci. Saka, Smith Rowe, Martinelli, Odegaard, hej, a tak ďalej, obrana White, Gabriel. Že proste, že on keď sa na to pozrie takto, takže Arsenal tam ešte len niekde ide, že dosiahne svoj prime alebo svoj vrchol. Kámo, ale tohle ohraná písnička posledních 15 let. Myslíš? Tak jako tohle si říkal o Arsenalu vždycky za Wengera. A víš, jak pamatuješ, že vždycky skončili třetí nebo čtvrtý hlavně. A to vždycky bylo tak, no máme teďka mladý hráče, ale oni dorostou a budou skvělým, že oni vždycky dorostli a odešli někam jinam, že jo? Když se dostali do prime. To je už druhá věc, že či tam potom, že jako dlouho to budou akceptovat. Já neříkám, že se to jako nestane, jo, ale prostě to... Věku fakt, že jednoducho, ještě nemá tam stanout to odjít, podle mě aktuálně. Ne, to ne, kámo, ale když ani příští rok nedají Ligu mistrů,
Víš, co když příští rok zase nedají Ligu mistrů? A ta šance je hodně velká, že ji nedají i příští rok. A jo, víš, a prostě bude tam chtít Saka zůstávat, když bude mít zase dobrou sezonu. Bude tam chtít zůstávat Gabriel. Jasné. Bude tam chtít, no, to, víš. To jsou ty otázky, ale těch, teraz no? Asi v tomto roku s tím souhlasím, lebo fakt to byli úplně, že mladí chlapci, to je nikdo nečakal. Jo, jo, to jo. A tak a skončili pjatý, čo je fajn. Ale otázka určitě. Samozřejmě, že keď budú skončiť stále piatý, tak či tam budú chcieť ostať. To už je potom druhá vec. No jasný, jasný. Ale, jo, jo, jo. Ale překvapení to za mě bylo fakt určitě, velký. No, takže a určitě si zaslouží pochvalu za tu sezónu. Jako takový ty řeči toho, že dorostou a tak, já tomu nevěřím, protože za mě dorostou, až budou v prime, a čím bude 25, tak budou mít 2 roky do konce smlouvy a bude se řešit odchod. Takže já moc nevěřím té písničce toho, že jasně, bylo by to hezký, ale pojďme si přetočit ten čas zpátky, jak to vždycky bylo. To bylo, hej, dorostou tyhle. No jasně. Změnit se to může. A hlavně, jasně, že může. A já tomu přímě nevěřím. Ale za letošní sezonu čistě si Arsenal určitě zaslouží velkou pochvalu. Minimálně z mojí strany určitě. Ako určitě ano, že souhlasíme s tím pointem, že vždycky to bylo, že Arsenal mladé pušky nebo něco, že? Ale fakt, když se teraz pozřeš na ten tým, tak keď sa pozrieme na tú základnú jedenástku, Ramsdale 24, White 24, Gabriel 24, Tierney 25, Tomiasu 23, OK Party 28, Lokonga 22, Saka 20, Odegaard 23, Smith-Rowe 21, Martinelli 20 a potom bol Lacazette 31, ktorý ešte odíde a príde niekto nový. Že fakt ako mladý tým. No, čo si no ja s tým ako souhlasím, je to tak. No. Jenom neveřím tomu, že tyhle sú mega mladí a za 4 roky, až nebo za 5 let, až budú v prime, tak tam budú všichni a budú vyhrávať tituly. Proste nesmysl. Mm-hmm. Je to rozmožné, že väčšina z neho odíde, samozrejme. Najhorší prestupák? Ja som dal Paříž. Ty kokos, OK. Jakoby takhle. Není to tak, že před sezónou, nebo řekni nejdřív ty tvůj tým a to pak odůvodním. Já jsem to mal, já to mám tým, který prakticky ani veľa nenakupoval, ale tiež jsem domýšlel tým Parížom, ale právě jsem byl taký, že kritizovat ten prestupak Parížu velmi nemůžeme, ale nakonec se ukázalo, že byl zlý. Jo. Ale že před sezónou bychom to nečakali. Ale vravím si, tak ich to radšej nedám, lebo tie nákupy, ktoré, no nemohli sme kritizovať, že prišiel Donnarumma zdarma, že prišiel Messi zdarma. Určite ne. Víš, to sme nemohli. Ako výsledok to dopadlo zle, takže v tomto smere s tebou súhlasím, že keď to máme aj takto poňať, tak dám aj týchto. Ja som zobral tiež tým, kde sme to možno až tak nečakali, ale respektíve určite viacej sme to čakali, že by to nemuselo výsť. A to je za mňa Chelsea, ktorá prakticky kúpila iba... To som tam miel, no taký. Som mi pak vymienil. Ktorá kúpila iba Lukakua. A Saula na hostovanie. Saula na hostovanie, OK. Ale hlavne teda Lukaku bol taký, že mal byť tou poslednou skladačkou. Lebo tým posledným dielikom no, jasný, ale on ani Saul nevyšiel. Saul bol úplne v kunde. No jasne, tak Saul bol úplne v prdeli. Takže vlastne oba nákupy im nevyšli. Teda Saul to hostovanie. A Lukaku mal byť tým posledným. Áno, ten ktorý bude rozhodovať o tituloch. Alebo ktorý posunie Chelsea k titulu. A to sa vôbec nestalo. Hej, takže Chelsea, ale napadla mi je Paríž skrz to, že jednoducho tých nákupov bolo vyzeralo dobre a nevyšlo to totálne. Přesně, hele, já si nedovolím, nebo nedovolil bych si zpětně kritizovat to, že Paříž udělal špatný kroky. To ne. To bych to prostě, hele, v létě jsem je chválil a je nesmysl, abych je teďka zpětně kritizoval za to, že to měli udělat jinak. To ne. Ale když ten se podíváme, jak ty přestupy vyšly. Ten Ramos byl jediný, který jsme tak byli taky skeptický trošku. Jo. No, u něj jedinýho, jo, no. Ale obecně jsme to určitě chválili jako jasné. Hodně. Ale zpětně, když se na to podíváš, tak teďka jako nekritizuju to, že měli to udělat jinak, ale kritizuju jenom ten výsledek čistě. A tam za mě Ramos u extrémní propadák. A ten prakticky nehrál. To jsme čekali asi aj. Jako čekali, ale ne, že si ani nekopne. To je pravda. To jsem, jako já jsem čekal, že se ten přestup nepovede, ale ne, že si ani nekopne. Potom tam byl Wijnaldum, který se nedostal do základu zálohy Paříže. To je to nejhorší, co Paříž má, záloha. A on se nedostal do základu. To je pro mě naprostý šok, že on se nedostal do základu, ale úplně jako extrém. Potom přišel Hakimi, což byl výborný přestup. Ten se vydaril. Ten se vydaril. Potom Messi, taky prostě za mě propadák, poměr cena výkon, myslím plat, je extrémní propadák. Totálně. A herně měl tam asistence, OK, ale prostě není to... Keď se pozrnu, no, dobré, má 15 asistencí v Paríži, čo je skoro rekord ligy.
ale keď sa pozrieš, on tam má v dvoch zápasoch po 3 asistencie a to máš už 6 a zvyšok proste nedával tie Ačka, nedával. Jo. To je jak Pogba, ktorý je taký štvrtý nejlepší asistent ligy, snad, jo. No jasné. A dal to za první 3 kola. Skočím do toho sezóna pre Messiho, kde má 11 gólov, 15 asistencií alebo koľko dohromady, idem z hlavy. Tak to je čistý príjem, to je podpriemer pre Messiho a je to priemerná sezóna pre ofenzívneho hráča. No, je to tak, jako určitě, jako jo, souhlasím s tím, takže určitě zklamání. No jasně, s tím platem absolutní skandál, jim on je nejlíp placený, že jo. Teď už ne teda, ale byl před sezónou. No a kdo tam ještě přišel? Zapomněl jsem na někoho? Donnarumma. Donnarumma. A Mendes je dobrý přestup, tam není co jako hodnotí špatný. Mendes je dobrý, navíc mladý a už teďka dobrý. A potom Donnarumma, který jako dlouhodobě to nemůžeme kritizovat ten nákup, protože on bude jednička, to je jasný a dlouhodobě, takže to bude super přestup, ale z krátkodobí hlediska z tuhle sezonu prostě v největší zápas to dojebal. Mm-hmm. Tak no, takže ten se vlastně jakoby v tuhle sezonu jako taky nepoved. Takže když to hodnotím čistě za tuhle sezonu, tak za mě jako Chelsea měla procentuálně horší ten přestupák. Tak Chelsea měla ale ani jeden přestup, nevyšel z dvoch. No právě, no, tam jako Chelsea nevyšel nikdo, ale Paříž to bylo takový, že víš, nechtěl jsem dávat Chelsea kvůli jednomu přestupu, že tam jenom ten Lukaku a právě Paříž velký očekávání, velký hráči a prakticky jakoby až moc se jich nepovedlo, no. Mm-hmm. A celkovo a herný prejav a podobně bylo katastrofální. Je to tak. No. A kdo měl naopak nejlepší přestupák? To jsem zvědavý, koho tam dáš. Počkej, to dáme, mám to teraz preskočit. A ty už si říkal, ne, Chelsea? No ano, tu máme ještě další asi 4 ceny. Aha, tak já jsem si to přehodil asi, já mám teďka nejlepší přestupák. Tak možná ten nejlepší přestupák. No. Já jsem to dal těž tým, který veľa nenakupoval. Já taky, jsem zvědavý, jestli budeme mít ten stejný. Ale poviem to rovno, oba prestupy vyšli. Taky. OK. Sú to prestupy akých hráčov? Poď dva posty. Stoper a krídlo? Stoper áno, ale nie krídlo. OK, tak máš asi iný tým. Tak určite mám iný tým. Ja mám Real Madrid. Ja Liverpool. Alaba Kamavinga. Konaté Dias. Môže byť. Ja som dal hlavne toho Alabu, že vlastne Militao tam síce bol, ale že Alaba, no aj spolu s tým Militaom, dal zabudnúť na Ramosa s Varanom, dokonale zvládli ich nahradiť. Alaba prišiel zadarmo s pomerne dobrým platom, samozrejme, hej, ale dokázal podať výborné výkony, vyhrali titul, vyhrali Ligu majstrov. Kamavinga možno nehral ešte až tak často, ale nákup do budúcna a veľakrát dokázal úplne zmeniť priebeh hry, priviesol tam dynamiku a nemôžeme to hodnotiť nejako negatívne. Najvyššie stal 30 miliónov, keď si to porovnáme s Chulamenim, ktorý stal 100, tak to je úplne, hej, ako to je totálne lacný hráč. Takže vravím, za 30 miliónov získať Alabu a Kamavingu, vyhrať ligu majstrov, výborné. Takže ja som dal Real Madrid. Jo, a súhlasím s tým, akože možná je asi i lepší volba než ta moje, ale já jsem dal teda Liverpool s tím, že Konaté v Lize mistrů hrál důležitou roli, prakticky hrál všechny důležité zápasy v Lize mistrů a v Lize teda nehrál tolik, tam hrál spíš Matip, ale určitě dobrý přestup i do budoucna, navíc se mu vyhly zranění a plus Dias, který sice přišel až v lednu, ale udělal hned rozdíl a bude podle mě v příští sezóně v základu a bude klíčový. Takže taky ne tým, co moc nakupoval, ale nakoupil málo, ale jasně, jakoby, že dobře. Jinak teda s Liverpoolem, jen či si čítal, Fabrizio Romano dával, že Liverpool prvá ponuka za Darwina Núñeza. Kámo, 80 plus 20. Keď ten za nich bude hrať na hrote miesto Firmina, ty kakas. To bude jazda. A prej ho chce United, no, ale on chce do Liverpoolu. Tak dáva zmysel, lebo on je taká falošná deviatka, ten Darwin Núñez. On hral vždycky second strikera v tej Benfike, že on nebol hlavný útočník a dával veľa gólov. Nikdy ako jo? Oni hrali dvaja, oni hrali, myslím, že teraz 3-5-2 hrali, alebo 3-4-1-2. Ty vole, tak toho nechci do United, no jestli nebol klasická devítka. No a on hral takého second strikera a to do Liverpoolu akože brutálne zapasuje miesto Firmina, že ta pôjde na krídlo. Ty kakas, zabijáci budú hrozný. To by mohli byť dobrý, no. Jo? No tak to ja ho bych ho ani do United teda nechtiel, že tam potrebujem čistú devítku, že jo. Nebo za mne nepotrebujem, že Roncek bude hrát dožších 5 let, ale ja si to práve tiež myslím, že United nepotrebuje deviatku, že načo budeme brať deviatku, dáme Ronalda.
My potrebujeme dívat jako maximálně na lavičku. Zoberme Kalvita Ljubina za 35. Stačí nám to. Jo. Můj názor. Jo, za mě taky. Já bych útočníka taky nehrotil, bych radši koupil krýlo, oba beky a stopera a defenzivního záložníka. Například. A křídlo. Je prakticky všechny, kromě Ronska. A brankára si budeme těž nechat. Jo, ne, asi De Gea, Varane, Sancho, Ronaldo může zůstat, zbytek jde. A Bruno teda, sorry, ty vole, kurva. Takže nejlepší bych tam posadil toho Bruno. Real, ty si mal Liverpool a tam byly ještě nejhorší rozhodnutia, to si vynechal? Jo, mám to tam. Okay. Já jsem si to asi jenom prohodil, protože mi to nedávalo smysl, aby to bylo daleko od sebe. Jasné. Nejhorší rozhodnutí, mám takovou, jakože prvou trochu vtipnější verzi, hej, kterou nemyslím až tak vážně, a to bylo ostať fanoušikom Manchester United. A tak reálně, keď sa na to pozriem na horšie rozhodnutie, tak ja som to zobral, neviem akého ty pohľadu, ale ja som to zobral z pohľadu človeka, ktorý si vyberal nejaký klub, áno. A... Je takhle, tak ja to vzal úplne inak, ale tak okay. A to môže byť aj kľudne aj tímové rozhodnutie, hej, dá sa to aj týmto štýlom poňať. Hej, a ja som zobral, že celkovo, že rozhodnutie Ranieriho ísť do Watfordu, alebo naopak. Proste Watford, manažéri, Ranieri. Že jednoducho to, čo tam oni vystrájajú s tými manažérmi, odvolávaním. Môžeme to povedať všeobecne, že Watford a ich vyhadzovanie manažerov, takto to poviem, nemusím to špecializovať na Ranieriho. Je to totálne šialenstvo a vidíme, že sa im to absolútne nevypláca už dlhé roky a v tomto roku opäť pokračovali týmto istým štýlom a opäť sa ukázalo, že to jednoducho nejde. Tak OK, tak poviem Watford a ich Watfordská univerzita. Ty kokso, to je šialené. Ne, asi. No? Mega studenti. Hele, já tady mám dvě verze. Jedna je Manchester United a angažovaný Ragnika. A to nemyslím tak, že by Ragnik byl nějak tragický. Nebo on jakoby byl tragický. Ale spíš to beru z toho pohledu, že když už angažuješ Ragnika, tak chceš dlouhodobý projekt. Ale v žádném případě by nikoho na světě nemohlo napadnout vzít Ragnika na půl roku jako hasiče nějakýho, že na půl roku, no, teď to tady uhraje nějaký výsledky, za půl roku půjdeš jinam. Skočím do toho. To je za mě. Rangnick, tak to odmětl Chelsea. Jo. On odmětl jít do Chelsea, keď byl tam Tuchel, keď oni, jakože oni chtěli jít po Rangnickovi, ale on tam odmětl jít na půl roka jako dočasný manažer, lebo vlastně nedostal ponuku na nějakou dlouhodobou prácu. Jo. A do United šel právě proto, že oni dali půlročného dočasného, ale dva roky další kontrakt. Proto on šel z té Moskvy preč a šel do United. Čiže to len taký, taký ten rozdiel. No a poďalej. No absolutní šílenosť. Jakoby angažovať Rangnicka na půl roku môžu jenom úplný kokoti. Takže Manchester United. to nejde inak říct. Skúšená pětka. No, oni kámo by měli jít spíš s Watfordem do zkušený dvojky, ty vole. No, takže jakože to je úplný úlet. A druhá věc tak je Everton a angažování Lamparda. To jako bylo za mě taky druhý, kde on s nima skoro sestoupil potom. Takže to bylo za mě taky jako skoro sestoupit s Evertonem je naprostá šílenost. Jako. Je tam jedno také pozitivum teraz, že se vlastně zachránili a že Lampard vlastně bude moct budovat ten tým. No, bomba. Víš, akože... Hele, nevím, třeba mě přesvědčí příští rok, třeba mě fakt přesvědčí, jo. Ale hrát s Evertonem o sestup je úplná šílenost, ale úplně extrém, to je... Ako to je, kámo, já nevím, zase... to je jak kdyby, vole, Chelsea byla v druhé polovině tabulky. Tak kdyby Chelsea, vole, byla třeba 12. Víš, že to je prostě Everton fakt musí, ale musí být v první polovině tabulky. Já vravím, že keby zostupili, bylo by to zlé, tím, že se zachránili, jako tak... No tak kdyby se stoupili, tak je to úplně v píči. Ale vravím, že vždycky se rozprával o Lampardovi, že bude něco budovat, že jdu tam změnit tu filozofiu, blá, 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 blá. A právě tím, že se zachránili, tak vlastně budeme na to priestor teraz cez leto. Hele, OK, počkám si, ale zatím za ten půl rok to bylo hrozný, ale samozřejmě jakoby nepřekoná to angažování Rangnicka jako záchranného kouče, to je jako naprostý vrchol. To je jako nic víc, nemá šanci. Jo, přesně, to je kvadrádo na levým bekovi, nebo kdyby dali ty pičo Messiho do Liverpoolu místo Hendersona, aby to rozbíjal. To je asi stejně logicky jako vzít Rangnicka jako krátkodobý řešení. Bomba, miluju to, tyhle, jsem mega radím, fandím. Nejvíc top. To je nové futbalové synonymu. Píčovina. Rangnick, dočasný manažer. Jo. To je píčovina, jak angažovat Rangnicka na dočasného manažera. No, no a teraz druhá. Najlepšie rozhodnutie,
Já to mám dve, ale můžeš ty. Aha. Tak já mám jedno a je to Tottenham angažování Conteho. To je jedno z těch mojich dvoch. Mm-hmm. Jo, tak Antonio prostě, kámo, dotáhli jim Ligu mistrů. Fakt výborná práce od Conteho, takže nebylo to dokonalý, ale dotáhl Tottenham do Ligy mistrů. Ta konkurence sice byla velmi malá, byl tam Arsenal, od kterého to nikdo nečekal, a od United, od kterého to taky nikdo nečekal, ale bohužel z té druhé stránky. A on to nakonec jakoby dal, jako bylo to fakt tak, že to bylo jedno okej mezi slepýma, ale dal to. A to je to podstatný, takže za mě určitě Conte. I to, jak změnil Tottenham, to, jak vlastně Kane tam chce zůstat, to, že si vybral hráče, který se chytli, viz Kulusevsky, viz Bentancur a tak dále, takže za mě určitě angažování Conteho hodně chytrej tah. A já len doplním, že nie je to len o tom, respektive je to určitě o tom, ale že my jsme rozprávali, nie, že nechceme Conteho, lebo že ten tým nie je pre neho a teď, tak vlastně s tým, že vidíme, aký výpredaj bol v Manchester United, tak nakoniec sa neangažovanie Conteho javí ako veľká chyba. Z pohľadu Manchester United. Spätne, ono. Spätne úplne veľká, lebo keď sa pozrieme, tak zrazu my backu budeme aj tak meniť, čiže ľudia mohli prísť wingbacki, záloha úplne mimo, útok vlastne krídla už aj nemáme, dá sa povedať, čiže Conte... Tak je kámo, kdyby ti niekto řekl pred sezónou, že Greenwood, no vlastne Greenwood by tam zrovna v tom systému mohol hrať. My sme to nechteli kvôli Sanchovi hlavne. No Sancho, že Bruno, Sancho by neměl kde hrát. Ale keď se na to pozrieš. No Bruno by měl kde hrát, kámo, Bruno by hrál desítku úplně stejně, tomu by to bylo jedno. Tam to fakt bylo primárně kvůli Sanchovi, já si to pamatuju. No alebo kvůli krídlám, dá se povedať, že máme veľa hráčů no, na těch krídlách a respektive pod Contem by hrali dvaja. Jo, vlastně jo, že jich tam bylo jakoby raketa a že vlastně v základ by hrál jenom, no jasně, no a v základu vlastně by hrál jenom Greenwood a seděl by prostě Rashford, od kterého jsme čekali víc, Martial, Lingard, Sancho, Cavani a tak dále. Ale když se na to pozrieš teraz, vlastně ty hráči všetci odchádzají a ten tým by si Conte mohl úplně prorobit podle svojho a boli by jsme za Přesně, no. Přesně, spätně, přesně. Jediný, kdo by neseděl, tak Sancho, ale já věřím, že Conte by z něho vytřískal něco, by hrál střed zálohy třeba. A on by, tyjo, podle mě Conte by z něho něco udělal prostě. Spätně vidíme, že to bylo, že se nám to nakonec mohlo udělat. Škoda, že jsme ten zápas, to nemohli vyhráli my 3-0 a neprhali 3-0 a možná by jsme toho Conteho mali my. Kto vie. Je to vtipný, ale byla to asi nejhorší porážka. Teda nejhorší výhra, kterou jsme kdy měli. Jsme utrpěli výhru. A já jsem ještě dal další rozhodnutí, které musíme vzpomenout, a to je podpis Ancelottiho. Vyhrál Ligu majstrov, vyhrál Ligu. Čo chceš viacej? Dědak jeden italianský. Yes. Já Ancelottiho miluju, on je hrozný král. Mafián, skurvenej. Je to frajer. Jak tam tancoval po té Ligu majstrov, jak vyhrál. Viděl ne, si to? Asi, jak si to? Já ho miluju, jak tam byli ty hráči, on tam doběh a začal tam tancovat u té liny. To je bůh prostě. Ancelotti je frajer, já ho mám hrozně rád. Takže já jsem mu přál i v Evertonu a v Neapoli a tak, ale teď konečně je zpátky tam, kam patří. Je zpátky. S těma bílýma vlasama v bílým Reálu Madrid. Máme teda, musím preskočit, prestupak jsme už máli teda. Nejhorší manažer. Teda tam jsem ranec přemýšlel. No. Já tiež. A upřímně s tím výběrem ani moc nejsem jako spokojený. Okay. Nebo takhle, ne, že nejsem spokojený, ale myslím si, že budeš mít asi lepší jméno. Já jsem to fakt dělal hodně narychlo, ale mám tam Solskjaera. A je to kvůli tomu, že nezvládl to očekávání a ten kádr, který měl před sezónou, tak bylo očekávání, že bude prostě bojovat o titul. Jako to očekávání fakt takovýhle bylo. Po těch všech přestupech, po těch hráčích, který přišel prostě Varane, Ronaldo, Sancho, brutální posily. No a nakonec byl úplně v píči. Takže to dávám jemu. A vlastně to ani tak špatná volba jako není, když nad tím přemýšlím. Určitě ne. Já jsem mluvil v shortlistě troch měn. OK. Jeden byl Solskjaer, druhý byl Nuno Espirito Santo. No, tak ten byl úplně v píči. Který byl úplně v prdeli. Ale já možno budem trochu nepopulárny. No. Respektive je velmi zajímavé, že tento manažer, který dokonce ještě vyhrál trofeje, vyhrál trofej, ale já jsem dal Pochettino. No. Já vím, že to je možno tvrdé. Tak to je hodně tvrdý, kámo. Jako za co? Vyhrál titul sice.
No. Ale jednoducho... Vodost. To, čo predvádzalo PSG, jednoducho je totálny škandál. Kámo, tak to nesouhlasím, no. Jakoby nesouhlasím s tím, že nehráli dobře, jo, ale jako za mě taky nepředváděli dobrý fotbal, ale prostě... Za mě úplně zlyhal jako manažer. Jako já... A to je důvod, proč ho odvolali. Už zrejme, toto vidí asi v piatok. A jo, už jako, jestli ho neodvolali, tak ho odvolej, to je skoro jasný už, ale... Je za mě fakt, jako, někdy o Ligu majstru, že vypadli, ale ten tým byl fakt příšerný. Fakt. Já jsem do decembra pozeral skoro každý zápas v Parížu a to bylo něco hrozné. Já jsem taky koukal na Paříž, dost jako vím, že to bylo hrozný. No. Prostě bylo to hrozné, bylo to tragické, nevím, či nemal autoritu, nedokázal vyžmíkat z Messiho, z Neymara, vůbec nič, ani z tej zálohy. To jo, ale ve finále prostě tu ligu ale vyhrál, že jo? Ja viem, ja som preto povedal, že to možno bude nepopulárne, že to možno nedáva zmysel. Že ja si práve myslím, že to bude populární, že lidi ako do Paříže se vždycky kopnú rádi. Myslíš? Víš, že... myslím, že jo, ale je to kvôli tomu, že to je Paříž, lidi nemají rádi Paříž, takže ja si myslím, že ako s tím budú souhlasit, ale... Ale ja fakt zvolím jeho, lebo... Ja asi s tím jako nesouhlasím, no, protože prostě furt přece jenom vyhrál ligu. Minimálně tu ligu, prostě já vím, že ta liga je samozřejmost, ale prostě i když to vemeš, tak Tuchel mu to minulý rok předával na druhém místě. To je pravda. Víš? Takže to není zas tak úplně taková samozřejmost, že by to museli vždycky vyhrát. Jako jasně měli by vzhledem tomu kádru a vyhrál to, takže splnil jakoby povinnost, jo. Ale víš, že tak to, vole, by mohlo tam být Ragel. Já to budem skrz moje očekávání od Parížu, které jsou má fakt brutálně velké. No to jo, ale kámo, v čem byl potom lepší Bayern letos? By tam mohl být teoreticky Nagelsmann, taky vyhrál ligu, kterou prostě vyhrát jasně, musí. Jasně, že mohl. V Lize mistrů neměli pořádného soupeře, tam vypadli prostě s Villarrealem. Jasně, tak to je těž adept. Víš, jako za mě právě to není v žádném případě adept. No. Za mě to není, prostě nemůžeš ty vole být adept na nejhoršího manažera, na nejhoršího ze všech, za celou sezónu, nejhorší ze všech, když vyhraješ ligu. I když to vyhraješ s týmem, který má jasný ambice vyhrát tu ligu, tak prostě to za mě to není možný prostě. Já s tím nesouhlasím. No. Tak potom tam máte ještě, když nesouhlasíte velmi so mnou, tak máte tam ještě toho Espirita Santa a Solskjaera. Ale yes. Pochettino... Já si myslím, že možná lidi i budou pro, ale já se s tímhle fakt možno, jako nedokážu to. Možná, kdyby to byl který mě nejvíc zklamal, by to bylo lepší, protože já jsem Pochettina mal vždycky To bych hodně, souhlasil, hodně to bych taky souhlasil. Tak možno aj skrz moje očekávání a Pochettina, že som mal oveľa vyššie, tak možno to je také aj z tej frustrácie, sklamania, že som ho tam hodil, že je najhorší, ale vravím, no. Ja som bol z toho hotový, zúfalý z tej PSG, že vravím, možno očakávania od Pochettina, tak preto som ho tam hodil. Tak nejaké také vysvetlenie, či to vezmete alebo nie, to už nechám na vás, viem, že to je dosť kontroverzné, ale mňa Pochettino brutálne sklamal a jednoducho bolo to fakt veľmi zlé. OK. Jako největší zklamání bych s tím souhlasil. Může být. Yes. A nejlepší manažer? Mám tu dvě jména. A nevím, tak vyber jedno. Iba jedno, hej. A je to nejlepší manažer, ne nejlepší manažeři. OK. Tak kdyby anglickou ligu měli vyhrát dva, to by pak měl Liverpool konečně titul. Ty vole, zkušeně. Nemali by pay, lebo vlastně United byli i druhý. Oni neboli. Yes, ty vole, kluci. No bojovní, ty vole. Tak iba jedného. Ale tak poviem Ancelotti. Mám to stejný. Ale myšel jsem nad Pepom, ale potom si povedal, že Pep drčí každý rok. A že Ancelotti urobil s tým týmom brutálny progres. Sice možná neboli najlepším týmom na svete. Za tým si stojím. Ale kámo, my nehodnotíme nejlepší tým na světě. My hodnotíme nejlepšího manažera a právě proto, že to nebyl nejlepší tým na světě, o to je větší úvod, že to všechno presne, vyhrál. Presně. Za mě jako to bylo jasný, Ancelotti, já jsem to na nikým nepřemýšlel. Aj ten progres, který zrobil s těmi hráčmi, s Militao. Brutál. I s Vinicium taky. Vlastně, a i s Benzemou vlastně ve finále. Vlastně i s Benzemou zrobil progres. Jakože Benzema aj minulý rok mal výborný, ale teraz to úplně zbortil. Takže. Myslím, že Ancelotti bude to ta správná volba, no asi. Jo, určitě. Ancelotti zasloužený nejlepší manažer, určitě, no, to je jasný. A je velké překvapení, protože to bylo také jméno, že tyhle Ancelotti je trénovat Real Madrid, bože, z Evertonu kluk, čo už má po kariére a zrazu bum, titul v Ligi mistrů. Ale já se musím přiznat, že jsem to chválil už v létě, to si pamatuju. Já si to pamatujem těž.
Já, Ancelotti ho chválil, vy jste se mu nesouhlasili, kluci, a vidíte to? Kokos, starý Karlový. Já nevím, či jsem nesouhlasil, já jsem byl skoro šokovaný, že mu dávali takovou šancu. A já myslím, že jste mu moc nevěřili. Ale... Jako nehejtovali jste to, ale určitě, moc jste mu nevěřili, určitě, já nevím. Určitě nie, ale to byl taky úplně že šok, že zrazu mají z Ancelotti, který skončil 13. z Evertonu, víš, naspäť. No, jasný. A kokos, já říkám, Ancelotti, bílý vlasy patří do bílýho baletu. Mhm. Teda spojit do PSG. Ale ne, já jsem reálně jakoby předtím fakt, jakože, nevím, mě prostě to k sobě pasovalo, že prostě on není trenér, co by tam, vole, měl tam hecovat Richarlisona, průměráka jednoho. Nahetovanější hráč Richarlison. Ne, tak v podcastech ne, to spíš v chatech, vole. To je pravda. Tam vždycky někdo vytáhl Richarlisona a ty píčo, do prdele, ty vole, s těma hovnama. My už když vidíme Richarlisona, že někdo pově, že mali by ho koupit, tak my jsme už úplně frustrovaný z toho. Ne, asi já vždycky, ty píčo, největší průměrák, ty vole, co žije s toho, že je Brazilec, píčo, a odmítl jít na, Neymar, na party s Neymarem, kam on z toho, že je 5 let, že řekl Neymarovi, že nejde s ním na party, ty vole. To máš, jo, on odmítl, kámo, je to několik let zpátky, se najdi na Google. To se fakt mě se vyhledej, že Richarlison odmítl jít s Neymarem na party a bylo to v době, kdy přicházel do Anglie. Buď přicházel do Anglie, anebo rok předtím, co přišel do Anglie. Tak s ním odmítl jít na nějakou party a od té doby, vole, ho všichni hypujou, ty vole. Ty vole, tak já bych šel Neymaru na party. Že to je srdcař, vole. Ty vole. Já aký na karneval bych s ním šel. Jasné. Hmm. Ale dáš to nebo ne? Bych se prezlikl za, právě za Neymara. Já jsem šel s Barlou. Já jsem šel za Ramosa. Neymar, Richarlison, party. Možná tam dej refuse party, nebo něco takového, jakože odmítl. Našli ti to, nebo ne? Nevidím to. Počkej. Taky nesnívalo náhodou, kamarád? Ne, určitě se to nestalo, nevím kde. Já si to pamatuju. Počkej, jo. Já to potom kurva, teď to nemůžu najít, jo. Kluku, podle mě se ti o tom Richarlisonovi už aj sníva. Okay. Píči, kurva, ty to tady nenajdu. Cenzura na internetoch. Ty piče, tak možná, já jsem si to spletl, ale já jsem furt teďka přesvědčený. Nebyl to někdo jiný? Kámo, já si fakt myslím, že to byl ten Richardson. Nie, tam nič, no. Nevím, nechci teďka tady půl hodiny hledat, ale já si to pokusím najít potom. Já si to pokusím najít, až tak to pošlu. Ale mám takový pocit, že to fakt byl on a že právě odmítl jít a že ho za to lidi hrozně hypovali. OK. No, tak každopádně i kdyby ne, tak ho prostě stejně hypuju za hovna. Jsem kvůli tomu, že je Brazilec, on má čárku na hlavě. Ale... Jak Benzema, no pojď. Ne, asi. Nejhorší tým United, klasika, jdem dál. Vážně? Já jsem viděl United. Kámo. Aha, United. Fakt? Já kámo, určitě United, ty vole. Však jako vzhledem očekávání a to, jak hráli, tak absolutní tragédie. Byli úplně v kundě, nedalo se na to dívat. Píčo, prohrávali s Brightonem úplně v píči. Já jsem dal Watford. No. Tak jako od Watfordu jsi to ale čekal, víš, jako, že to je takový. To je, ale prostě byl nejhorší, no, za mě. No, za mě, pičo, byli i... Ček, oni i ten skurvený Watford dokázal přehrát United. No tak Watford mě... vyradil Solskjaera. No, právě, protože ty pičo, si vím, že tě přehraje Watford, ty vole. Co střídá manažery častěji než Ancelotti záložníky. Tak to zní až tak těžké. No, právě. No, prostě, no, za mě United, ale Watford jako chápu. Ale za mě prostě... A nejlepší tým? Klasické. Liverpool za mě. Liverpool za mě těž. Ty vole, počúvaj, keď všetci hejteri. Ne, za mě fakt jo, jako chápu, že se to někomu nemusí líbit, že tu Ligu mistrů nedotáhli a Ligu taky ne, ale ty vole, nevím, mě prostě se herně líbily nejvíc, byli ve všech těch,
jak se to jmenuje, soutěže. Ve všech soutěžích se dostali do úplně do finále až a chápu, nedotáhli tu ligu mistrů, nedotáhli tu ligu ty dvě nejdůležitější věci a za 10 let si to nikdo pamatovat nebude a nikoho to zajímat nebude, ale za mě byli nejlepší oni. No. Souhlasím, jednoznačně. Real si to prostě nezasloužil, oni byli horší jak City, horší jak Liverpool v těch zápasech. Jasně, to Real takže má nejde tam dát Real a přemýšlel jsem právě na City, protože vyhráli tu ligu, že jo, k tomu, plus v lize mistrů vlastně byli kousek, byli v semifinále. Ale nakonec jsem říkal, že ty vole prostě skrz právě tu ligu mistrů, že oni se dostali až do finále, plus Liverpool má ty dva poháry, plus porazili i to City v tom jednom poháru, tak jsem to dal Liverpoolu. No. Já jsem těž tak to rozmýšlel, že to musí být Liverpool, takže nejlepší tým Liverpool, jednoznačně za mě. Yes. A přecházíme na hráčský trofeje teda? Jo. OK, největší zklamání? Bude mít to stejný, podle mě. Nebudeme to stejný, kamarád. Co máš? Určitě ne. No, co tam máš? Já jsem opět kritický, velmi. Messi. No, já taky. Vážně? OK. Aha, to mě nikdo ani nenapadl. Kámo, tak očekávání versus realita, to je jak Instagram filter, ty vole, sezona Messiho. 50 gólů. No. Já jsem říkal 45, ty vole. A dal ty vole 11. No. Nedal ani 14, ty vole. No úlet prostě, jako Messi určitě za mě největší zklamání. Jo. My jsme očekávali, ty vole, že udá minimálně 50 kanadských bodů, spíš 70. A úplná jako úplně blázinec. Čo vlastně, to nezvíňaš tak, ako si povieš, že tu jo, toľko, že 70, alebo koľko. Ale keď sa pozrieke na to, koľko dal Mbappé, tak Mbappé dal vo všetkých súťažiach za Paríž v tejto sezóne 39 plus 26, to je skoro tých 70. Chápeš? To je nejak kolik, 65, no. No 65, proste Mbappé, že jo. No jasne, že to je reálny, a zvlášť u Messiho. Takže určite za mňa najväčší sklamání, no. Tam sa si zhodneme, ak to tvrdí. A tým myslím povedať, že Messi bol že najhorší hráč, alebo niečo. Ale však to nie je najhorší hráč. Práve, to je proste sklamanie, že na to, aké on mal sezóny a teraz tam dá 11 plus 15 či koľko, tak to je úplný podpriemer pre Messiho a priemer pre normálneho futbalistu. Souhlas. Pokud to samozrejme není Pulisic, ktorý opak 3 roky hypujú. Jo, tak samozrejme. Tak keby to bol Pulisic, tak má zlatú loptu skoro. Kokos, mega. Prajme fanúšky Chelsea. Sokrovu. Najväčší progres, respektíve skokan roka? Bernardo Silva. Ty vole, tak ja mám lepšie meno podľa mňa. Tak to nevím, kámo, teď Bernarda Silvu chtěli v létě vyhodit ze City. Jediný důvod, proč neodešel, tak bylo, že Atletico nedalo tolik peněz, kolik chtěli. Stále si myslím, že mám lepší jméno. No tak pojď. Vinicius. Jako je dobrý, ale nevím, jestli je úplně ty vole, že... Ale kámo. Určitě. Kámo. Ale jako, ne, souhlasím s tím, jako nemůžu říct, jako v žádném případě nemůžu říct, hej, tak to v žádném případě, to ne, ale nemyslím si, že je to, že by byl nějak daleko od toho progresu Bernarda. Protože myslím si, že Bernardo minulý rok, že vyhrál v základu, úplně nereálný, měl prostě odejít do Atletika a najednou se stal jeden ze dvou nejdůležitějších hráčů City. No ale na druhé straně to jisté robil Vinicius. S tým akurát, že on no, predtým nikdy nebol tak dobrý. Bernardo už mal sezóny, kedy bol vynikajúci. Kámo, nikdy nebol tak dobrý ako teďka. No toto je jasné, ale tak akože zase nebol to úplný priemerák Bernardo. To nebola ani viny, kámo. Ale tak akože keď sa pozrieme na tého čísla, tak on nevidel kopnúť do lopty, kamarát. Nevidel prihrať. Zlyhala finálna fáza, teraz tam dal 21 plus 20, ty vole. Jo, hele, jakože nemůžu nesouhlasit s tím tvým, asi bych se přiklonil taky spíš k tomu Vinimu, ale není to podle mě o moc, že dal bych třeba 52 Viny, 48 ty Bernardo. Tak já by Bernardo kámo ani nenapadl v nějakom shortlistě. Kámo, ale tak vem si, ale tak teďka, když jakoby jsem to jméno řekl, tak stejně jako vůbec bys to tam nedal, jo? Ne, mě by to nenapadlo. Tak ty si... Kámo, tak ty jsi blázen úplný, protože vem si, že minulý rok byl Bernardo úplně v kundě, hrál tam někde na pravém křídle, tam běhal, byl úplně v prdeli a letos ty vole
byl větší, nebo minimálně polovinu sezony byl lepší než De Bruyne a byl nejlepší hráč City. V druhou polovinu byl lepší Kevin. Druhý polovinu a kámo, a vem si, že z toho, že nehraješ, asi nejlepší hráč City, nejlepšího týmu v Premier League. Kurva, jak to je úplný masakr, že jo? Ne, za mě to ako, teda bylo. Já nevím, já jsem to asi tak bral možno, že možno to byla jedna zlá sezóna pre něho, alebo tak, ale že prostě, že už v minulosti nebyl možno, že už ukázal, že vie byť minimálne dobrým hráčom alebo kvalitným hráčom. No dobrým jo, ale nikdy nebol klíčovej. Klíčový nebol, to je pravda. To je pravda. OK, tak... Víš, Viny taky ukázal, že môže byť dobrý, jenom nebol produktivní. Mm-hmm. Ale on nehral líp než minulý sezóny. Stejne, ak tomu byl produktivní. Keď to takto povieš, že z hráča, ktorý mal odísť, sa stal klíčový hráč City, tak OK, je to brutálny progres. A je to skokan roka. Ale akože mňa by to v živote ani nenapadlo. To na takého hráča. Neviem prečo. A stále, no, si, jasný, stojím, stále si stojím za Viniciusom, že pre mňa určite. Ale ja asi taky. Mě viny vlastně nedošlo, že tohle byla jako vlastně, ona jak ta sezona byla dlouhá, ty vole, tak mě vlastně nedošlo, že je to jenom jedna. Mě právě jsem myslel, že už tu minulou měl docela dobrou. Ale je, jo, já bych asi taky dal Vinyho, jako změnil bych to, ale furt si stojím za tím, že Bernardo udělal jako obrovský ten progres, no. Je to pravda, no. Je to pravda asi. Ale nenapadlo mi to vždycky tak to nad tím rozmýšlet. A to je právě dobrý. Každý, no. Jak to děláme vždycky sami, tak každý nad tím přemýšlí nějak jinak, no. My jsme ještě mali předtím urobenou Premier League verzi, kterou jsme vyškrtli, že nebudeme to robiť pre Premier League zvlášť. A já jsem tam mal pre Premier League ještě jedno jméno, které bych chtěl vyzdvihnout, a to je Conor Gallagher. Ktorý sa fakt, nie že by vo West Bromwichi hral zle, bol tam veľmi dobrý ten pôrok, ale teraz Crystal Palace urobil tiež brutálny progres a prakticky ďalší rok bude takto drky za Chelsea, tak si povieme, že ty vole, tak to je ešte väčší skok asi, hej. Pretože hra dobre za Crystal Palace a hra dobre za West Bromwich, to je akože pekný pokrok, ale keď to dotiahne ešte vlastne do základu Chelsea, tak to bude ešte väčší skok. Takže ja som mal aj Gallaghera. No nie, som zvedavý, no. Som vedavý, ale akože progres urobil zatiaľ určite pekný a uvidíme, ako to ďalej bude pokračovať. Či to bude iba ten stret tabulky, alebo či to dokáže dať aj do toho veľkoklubu. Najväčšie prekvapenie hrácké? Kde to... Jo, Páťašik. Ty vole. OK. To mi ani napadlo, priznám sa. Že veľmi, veľmi dobré meno. Ja som dal Ramsdale'a. Taky som ho tam měl, ale no. Měl som ho tam, měl som ho ve třech kategóriích. Nakonec som ho ani do jedný nedal, ale měl som ho ve třech kategóriích, ty vole. A ja poďme zverím toho, akože obkecám Ramsdale'a, potom môžeme k Šikovi. Prichádzal z týmu, hej, nic sa neočakával, ja som nechápal, prečo prichádza, však majú Lena, tak keď ho berú, tak nech Lena predajú. Nerozumel som tomu a zrazu boom, tresk. A priznám sa, v top 3 gólmanov najlepších celú Premier League jednoznačne Ramsdale. Vychytal brutálne veci, práca s nohou tiež mu ide. Fakt ma úplne ja som to kritizoval, že to je jeden z najlepších nákupov, aký môže byť, a brutálne prekvapil, lebo som tomu nerozumel, tomu nákupu, že však majú Lena. Taky ne. Vieš. Jako brutální nákup, naprosto s tím souhlasím. Jako já jsem ho zařadil, nebo měl jsem ho skoro ve třech kategoriích, nakonec teda není v žádný, ale už to, že jsem ho přemýšlel, že bych ho tam, já jsem ho tam fakt chtěl do nějaký kategorie dát, jenomže vždycky tam byl někdo, kdo byl o trochu lepší. Ale souhlasím s tím, že za mě Ramsdale brutální, no. Že Ramsdale jako fakt vynikající. A ještě keď se dostaneme k těch brankárov, tak mě ještě napadlo aj De Gea, který byl 2 roky úplně v kundě. Souhlasím, ale Ramsdale za mě je lepší. Určitě, nebo jakože je lepší příklad. Určitě, ale očekávali jsme, že De Gea bude už třetí rok v kundě, že ho prostě... Jo, čekali jsme, že bude chytat Hendo, no. Že bude Hendo chytat a nakonec bude De Gea za mě teda nejlepší gólman Premier League. Tak to asi ne, kámo. Já bych dal Ramsdale'a. Včera jsme mali takovou diskusiu a my se právě točili okolo těchto měn. Jose Sa, De Gea, Ramsdale. Já bych dal asi Ramsdale'a, upřímně. Ale souhlasím, že De Gea měl výbornou sezonu, ale kdybych měl vybrat... Jo, jako překvapení jasný, kdyby jsme byli čistě Premier League, tak dám taky Ramsdale'a. A nakonec jsem dal teda Páťušika, protože upřímně, kdo by čekal, že bude mít víc gólů jak Haaland. A obecně, aby byl druhý nejlepší střelec z Bundesligy, prostě za Magorem Lewandowským, který je prostě úplný psychouš. Tak...
To je jako šílený, takže Páťa, obrovský big up a za mě velký překvapení a velmi pozitivní překvapení. Uh-huh. Vlastně, kdybychom si teraz vymysleli cenu, že pro nejlepšího Čecha a Slováka, co tu nemáme, alebo Čechoslováka. Tak Páťa je jasnej. Páťa jasnej. Druhý? Škrinka. Asi jo, já jsem ho moc jako hrát neviděl, ale tak klasicky, prostě víš co. Tak patřil nejlepším stoperom se. Jo, prostě, jo, klasicky byl prostě dobrý, ale tak u něj už taká klasika, no. Čo taká klasika, prostě jsi nejlepší v Interi, čo to je? Ne, jasně. Ejko, ale tak on takhle už je, jako víš, to už je třetí rok, takhle, že hraje skvěle, takže už to ani jako nějak neberu, jasný. Že... To je jako Guardioli, prostě čeká, že bude vyhrávat. Takže nejlepšího Čecha dáváme teda takto, Patě Všikaj. Jo, určitě Páťa. Okay. Určitě Páťa, určitě. To je jako jasný, no. Nejhorší přestup. Jednoduché. Či? Lukaku. No, jasný. Jako čo si budeme rozprávať? Tam není o čem, podle mě to ani nemusíme jak moc rozvádět, prostě byl v píči. 120 milionů. A na hřišti je mimo něj. To byl nejhorší ve všech kategoriích, tyhle. V kategorii nejhorší výkony, nejhorší rozhovor, nejhorší chování k fanouškům. Ten by prohrál úplně všechno, kokos. Ještě nechodí do kasína, doufám. Mě brutálně rozesměla zpráva, keď včera dával nějaký novinár britský, že Lukaku už od Vianoc píše do Interu, že chce se vrátit domů, víš, prezidentovi, riaditeľom, spoluhráčom, že už od Vianoc jim píše. Já jsem to viděl tu správu. Súkromné správy, to jako brutálně rozesmělo. No, nevím, jako jestli to je pravda, tak to je fakt divný, ale OK. No. Dneska písali, že vraj budu akceptovat kámo hostování za 25 milionů eur. No. Chudák. Jako bez obce? Obce tam nebyla spomenutá, tak snad v Chelsea mají rozum. Že dávají tam mají opci. Ale zase ty vole, hostování za 25 míčů. To je raketa. To je právě dost, že jo? Teoreticky by to bylo dvouroční hostování, jak mi pade. Ale já bych jsem určitě dával s týmto, s opciou. Asi jo. Určitě. Ale upřímně, jako za 25 míčů to nemůže být pro VAR, pro Chelsea. No. Víš, že to prostě i on, i když se chytí, tak ta opce by měla být hlavně pro Inter, že jo, chápeš? Inter by chtěl mít opci. Proč by Chelsea měla tam dávat opci? Pro mě je Chelsea. Proč? Bylo tam vždycky může být tak, že se nechytí. A ta cena půjde no ještě jasně, nižší. Ale, kámo, ale když dáš nepovinnou opci, tak k čemu děje kurva opce, když se nechytí? No já berem povinnou. Jo, tak povinnou, tak ty vole, povinná obce za mě není žádný skurvený hostování, to je prostě přestup odložený jenom. Nevím, za mě tam, no ale tak... Povinná obce nemá nic společného s hostováním pro mě, to je prostě jenom papírování, kámo, to je čistě papírování, to je prostě přestup, který nemůžou dát teďka, tak ho dávají do dalšího zúčtovacího období, ale to jim seru na nějaký hostování, je to prostě přestup. Tam musí být obce, fakt. No ale dobře, ale obce je jako povinná nebo nepovinná? Aj povinná. No a dobře. A dejme tomu, že povinná obce není možnost. Že to prostě není reálný, OK? A tak když tam bude hostování... A nepovinná, kamarád. A k čemu ti bude, ale... Jsi blázen. K čemu ti bude z pohledu Chelsea nepovinná obce? To mě vysvětli. Z pohledu Chelsea to asi nedává smysl, no. No, teď já se kurva povím z pohledu Chelsea. Ale musí tam být nepovinná. A prostě, já bych se... Ale proč? Tak mi řekni, kurva, proč? Já nevím, prostě musí. No právě proto, že nevíš, vole. Musí. Ale proč? Já nevím, musí. No ne, tak buď řekni, že ne, nebo nejdem dál. No ne, ale... A nebo klidně řekni, že jo, ale vysvětli to. S povinnou opciou, to se zbaví celého. Ale tak s povinná opce je přestup. Oni se baví o hostování. Ale ne, prostě bude tam opcia, teraz dají 25 za hostování, bude tam povinná opcia a tu povinnou opciu ještě rozdělí na dalších 8 splátok. Takže prostě přestoupí na splátky. Hej, ale dostane 25 milionů v prvom roku. A nie. Nějaké iba milionky zo pár. Kámo, no dobře, a dejme tomu, že nepřestoupí, jo? A že to musí být hostování. Tak k čemu ti tam bude ta opce? Z pohledu Chelsea. Ako? K čemu ti bude ta opce nepovinná z pohledu Chelsea? Neviem, asi nejaká iba dohoda na prestupovej čiastke, no. No, ale v čem bude pro Chelsea pozitivní?
No? Tak s tím se dohodl na prestupové částce. No a proč je to pro Chelsea pozitivní? Proč? Nerozumím. No, to já se ptám, proč je to pozitivní jako pro Chelsea, že tam jako se dohodli na té částce. Já vím, že ten druhý tým nemusí alebo může akceptovat. No právě proto, no. No ale chápeš, že už keď to budou aspoň výkony přibližně tomu tej částky, tak aspoň jsou dohodnutý, ne? Protože on se buď brutálně chytí, jo, což znamená, že oni tu opci využijou, ale koupili by ho, i kdyby tu opci tam, i ta opce tam nebyla, a nebo se brutálně nechytí a je to vlastně úplně jedno, a nebo bude průměrný a o té ceně se stejně bude jednat, ale jakoby Chelsea si tímhle zavírá vyjednávací možnosti, že když dají opci 60 a on v té sezóně dá 40 gólů, tak si nemůžou říct víc, anebo si ho nemůžou už nechat, chápeš? Mm. Že za mě ta opce jako z pohledu Interu samozřejmě dává smysl, z pohledu Interu jednoznačně, ale z pohledu Chelsea je to za mě úplně mimo. Ale vždycky tam může být nějaká opcia, já nevím, bavíme se o opci len také, že rozhodnutí, ale že tam může být opcia například, že po 15 góloch. Jo, to už je něco jiného, to už je něco jiného, ale já se bavím o ty klasické opce. No, no jo, to je pravda. No. Ale prostě já bych to robil tak, jako já byť Chelsea, já bych to směroval tak, že najsi si čím jednoduchšiu cestu na toho predať. Souhlas. Jo, to naprosto souhlasím. Tak to nejako poviem, že čím bližšie k tomu predať. Vravím, počet gólov, počet zápasov, hoci čo, len ho proste predať. Yes. Jako vykroutil se z toho dobře. Jo, našťastie. Oddech si sne. No, trochu jsem tě tady griloval, vole, protože ty vole, nemohl jsem to nechat jen tak. Já jsem jiná. Najlepší nákup? Tammy Abraham. Kámo, já tiež. Fakt? Fakt. Tak to jsem nečekal, že dáš taky. Trafíme, vůbec jsem nečekal, že se trafíme, ale dej mi, jednoznačně. Yes. Jako za mě taky, prostě v Římě řádil, nebyl jakože teda úplně nejlepší střelec, ale byl to furt Řím, který nebyl tak silný. Skončili šestý nakonec a dej mi to tam drtil za 40 mega, krásná cena, ještě mladej. A ještě na něm zarobí další rok, alebo dva. Jo, půjde do Chelsea za 80, tam je výkupka. Je to dost možné, no. Neprekvapilo by mě to. No, ale není to teďka v letě, je to až to příští leto. Jo, pro diváky. Leto, jo, určitě ano, až příští leto. No a nejlepší nákup? No, teď nejlepší byl ten Tammy. Ježiš, aha, sorry, já jsem o to pre Premier League, jsem tu mal stále to napísané, lebo my jsme to původně robili aj pre Premier League, sorry. OK. Yes, yes, yes. Top 3 nejhorší hráči, pojď ty. Pojďme třetího města. No aha, to já nerozdělovám, mám prostě 3 nejhorší. Aha, že nemáš to zoradené, to mám zoradené. Nemám, no. Tak to zoradíš. Tak klidně to zařadím, no. Už to máš zoradené? Mám, no. To bylo náročné. Já na třetím městě Rashforda. Máš ho tam aj ty někde? Jako mám ho v té trojce, no, tak dejme tomu, že ho nemám. Na takže nemáš to, takže to nemáš zoradené stále. Mám na třetím Lukaku. Na třetím Lukaku, já mám Lukaku a na druhom. No, já mám Rashforda na druhém. OK, ve svině, a tím pádem nejhorší bude Maguire. Yes. Yeah. Ty pičo. Dneska docela jeden bojovně, ty vole, máme ranec podobných. Ako ranec podobných, ale minimálně, že alternativy jsme tam mali podobné, hej, že už len čistě nějaké, no, zlaté lopte opět budeš dávat Rudiger na druhé místo, ty krásy. Kámo, tak letos ne, ale minulý rok si to prostě zasloužil. Dobre, vrátíme se k tomu o tom. O rok. Vrátíme se k tomu. Yes. Každopádně Rashford, to byl level championship. Ještě náhradník. Jinak víš čo? Jak ty si minulý rozprával, že nemáš rád Lukaku. Víš, čo mi někdo poslal? Myslíš Rashforda, ne? Rashforda. Jo. Že ty si před tomu rok mi robil oblíbenou zostavu a dal si Rashforda na hrod. Jo, ale kámo, ta vole, manželka Greenwooda by taky dala, vole, jeho do oblíbených, vole, 3 roky zpátky. Jo, já len tak, no, že ty si, ne, si jen prdel. Jo, hele, tak jo, tak taky 3 roky zpátky, vole, se nesral do politiky a hrál fotbal, že jo? Dobré, len toľko, len se vytěhne, jak prezlikaš kabáty. Je, ne, nepřivlíkám. No, pravlíkám. Rashford, já nemám rád politiky, kámo. Ne, si, jo, ty máš od Rashforda. No. A ty před 3 rokmi. Kámo, tak Rashford, kde bych hrál tak jako před 3 rokama, tak ho miluju. Ty vole, to byl mladý bojovný kluk, který tam lítal, bojoval, ty vole. A teďka to má totálně na párku, ty vole.
ty vole, takej ty vole Martial s Depayem dohromady, ty pičo. Běhat se mu nechce a ještě neobejde nikoho. To je kombinácia. Tohle Martial a Depay, to chceš. A z každého vím, že to nejhorší. Bo. No, tak to je smutné. Druhý Lukaku, no. Alebo ty ho máš tretieho, katastrofa sama o sebe, on tam si nejaké góly podával, ale úplne mimo, neplatný predtým, Sega na hlavičke. I v tým mezihře fakt šílenej, ako. Sa vám potvrdilo, čo sme vraveli. Jo. To sa vám potvrdilo. No, zlepšil první dotek. To úplne pod kontem to piloval 18 hodina. Ty vole, mega, tam kopal vozeť, ty vole, neuvěřitelně přijde, víš, úplně mu to tam kopal ten barel 60-metrový centr na nohu a on to zpracoval na milimetr. Hned udělal přešlapovačku a posílal ramenem na Lautára. Iba, že by nie. Akorát vůbec. Mm. No a nejhorší hráč Harry Maguire, tak to byl asi najšialenější akože hráč s najšialenějšími výkonami, aký jsem kedy viděl asi. Jako já fakt asi taky, no. Kámo, proč ho v každém zápasu udělal minimálně dvě hrubky, ale jako úplně brutální, to bylo šílený. Já si snad nepamatuju zápas, kdyby on něco neposral, aspoň jednou. Kámo, byl zápas, v kterém fakt neurobil chybu a potom jsi tam dal vlastný gól. Co ti na to povím? Ach jo, ty vole, no to tak ty vlastně to byl náš Harry. Kámo, Maguire byl fakt nejvíc legenda a já jsem v životě neviděl, jak někdo může být takhle v píči. A já teda proti Německu nastoupil v základní zostave. To Southgate, no, já jsem viděl... jich nejlepší stoper, že vraj to je. No, kámo, já jsem viděl, vole, na TikToku, že zdojebal nějaký gol, vole, jsem viděl nějaký sestřih. No, takže jako že to tam nějak nakopli a on tam byl v souboji, opět tam propad, ty vole. A někdo šel sám na bránu. Viděl jsem jenom na TikToku nějaký sestřih. Takže krátký. Za mě Maguire fakt, já si nepamětám. Jo, to, kámo, to je lídr jako úplnej. A ještě toto, že on je kapitán, chápe, že hrá pravidelně v základě. Kdyby to byl nějaký Oberta na krídle, víš, striedajúci, alebo někto, jo, tak si jo. Povíš, OK, ale toto... Ty. A nejvíc šílený bylo, že on prostě je furt v píči a furt hraje. I teďka hraje v té repre, ty vole. A furt bude hrát. Musí říkat ty ostatní. No právě. Jako já si myslím, že United nebude hrát příští rok, že ten Hag ho posadí. Za mě, jo. Myslíš, že ne? Že no, když přijde nový stoper, tak... tak... Fakt myslíš, jo? No, jasně. Jdem do sásky? Pojďme, lebo Varane bude vždycky zraněný, takže Maguire bude trojka, vyhraje vždycky, ale pojďme klidně. Tak jo, dáme sásku čistě na Premier League, to dáme. O, na Premier League, dobré, tak si musím prehodnout, dobré. A 20 já zápasů říkám, v základě. No počkej, takhle, já říkám, že Maguire bude víc zápasů, nebo takhle, nezačne víc jak polovinu zápasů v tom, no, takže těch 20 prostě. Že maximálně začne 19 zápasů v základu, dobře, maximálně. Je tam 20. No jasně, no diťo. Takže 20 je už mojich, takto, že bychom to mali jo, 20 je už tvých. Že bychom mali přesně definované ty stávky. 20 zápasov základu. 20 je tvých, 19 je mojich ještě. Bez hledu na to, či se zraní v 20. minutě alebo něco, prostě 20 zápasů nastupí jako prvá volba. V základu, ale. V základu. Jo. Dobre. Musíme presne definovať tie stávky, lebo to slovíčkárenie, tam to ešte bude poriadna bitka. No to je jasný, to žiadna bitka nebude. Ale bude, Sony to vyhral. Takže... Maguire... Daj to už sásky ďalší ročník, akože nové sásky. OK, nová sezóna. Maguire začne v základu max 19 zápasů. Já doufám, že bude non-stop zraněný ten Varane zase. 19 zápasů vyhrává Praha. 20 zápasů vyhrává Velko. Koko, když si vsadíš na Maguire, tak to asi to poslední kurva, co mě napadlo. To mě poser. No dobrý, máme to hezky. Začínáme sásky hned. Ať se mi to líbí, potřebujeme to zrozjet. Je to tak. Nejlepší jo, talent do 20 let s tím, že 20 let mu ještě mohlo být. Jdem já? No, pojď. Pedri.
Máš Pedriho, jo. Já mám, nevím, jak se čte, ale z Leverkusenu Florian Wirtz. Mm-hmm. Tak mám jeho, no. Já jsem Pedriho. Takže, fakt, ale souhlasím s tím Pedri, měl dobrou sezonu reálně, jakože kromě toho těch keců, jsme si dělali v létě, protože si zkrátil dovolenou a tak. Tak tahle sezona byla reálně z jeho strany fakt dobrá, oproti tý minulý, která byla jakoby prostě tam spíš přišel nové a všichni z něho byli v píči, protože mu je 13. A nemá kdo zabral sezonu ani hrát poriadně. Přesně, neměl tam kdo hrát, ale tuhle sezonu měl fakt Pedri dobrou, takže já s ním souhlasím. Ale dal jsem tam toho Wirtze, který se prosadil zase v Německu, byl fakt klíčový, byl rozdílový, ale přemýšlel jsem i nad Pedrim a myslím si, že jsem ho měl jako na druhýho. A nakonec jsem vybral toho Wirtze. No. Nejlepší hráč na 35 rokov. Tam to byl asi svůj dvoch mě, iba. Aha, a kdo je ten druhej? Tak dúfam, že... Počkaj, ja som si nepozeral vek, ale dúfam, že som to trafil. Ale určite som to trafil, nie? Jo, trafil. A toho druhého. Som tiež... Tak to mi zajímá, koho myslíš. Tak ja mám Modriča. Aha, tak ja Jo, tak upřímne nejsem kurva zapomnel. Ty si mal Ronalda, to bol ten druhý. No jasne. Ja som dal Modriča. Ty vole, tak to mě vůbec nenapadl Modrič, ale já ho tam jako mám v jiných kategoriích, ale já úplně zapomněl, že mu je nad 35. No je mu nad 35. Čiji, tak doufám, že včera jsem to kontroloval, tak se doufám, že jsem nepozal zle. Jo, 36 má. Ne, je, no. Tak já jsem to právě myslel, proto jsem to myslel o těch dvou jménách. Já jsem potom myslel, že... Pičo, no tak teď s tím naprosto souhlasím a upřímně nevím koho, ale... Tak ľudia si to zmeníš, už to nemáš vyhlásené, ale ja som dal Modriča práve na úkor Ronalda, určite. Za mňa bol Modrič určite lepší hráč ako Ronaldo v tejto sezóne. Hele jo, no, ako by byl, no. Byl, no. Tak ja dávam také Modriče, no. Ale na ní, jo, ja tam měl teda Ronska, ale úplne som zapomnel na toho Modriče, no. Tak to si šel, jako Roncek by si to taky zasloužil. Zatím, jo, ja šel totálne z hlavy. Ja som si řekl na 35, tak to nikdo jako nedrtí jak Roncek, že jo, že to je unreal. No, tak to jo, no, tak ty vole, tak to jsi mě dostal s tím, ale dávám teda taky jako Modriče, jako Roncek bys to zasloužil za to, jak táhl United, jakože fakt nebejt jeho, tak jsou úplně v druhé polovině tabulky a tam bojují s Evertonem o sestup, ale jo, no, ale Modrič prostě byl lepší, no, takže si to zaslouží. Určitě ano, za mě to bylo jakože, jako o těchto dvou jménách, tam o žádných jiných nemohlo být ani reč, ale Modrič ještě suverénně. To ne, no. Jo, určitě je Modrič, no. Jako jo, no. No a prechádzame na jednotlivé posty. Najlepší brankár. Tam to je asi Courtois. Jasné. Thibaut Courtois. Jednoznačne. Tam asi nemusíme žiadny shortlist robiť ani nič. Tam to jednoducho... Je to proste tak. Jo, měl výbornú Ligu mistrů, no. Najlepší obránca všeobecne. Matip. Ty vole, okej. Okay. Měl fakt famózní sezónu, kámo, jakože... Byl výborný, byl lepší jak Van Dijk, za mě jako suverénně nejlepší v Premier League a pak jsem právě přemýšlel jako kde jinde, koho ještě, ale nikdo za mě nebyl tak dominantní. Já jsem dal Trenta. Jako může být, je to zase krajní back, těžko hodnotit krajní back versus stoper. Ano, já jsem dal nejlepší obránce, protože všeobecně by tam bylo iba jedno jméno, jakože jo. Já jsem dal Trenta. Jo, já jsem teda, je pravda, že já jsem vybíral jenom mezi stoperama. Ale asi bych to stejně nezměnil. Nechal bych Matipa. Já to jen to skrz tu ofenzívu. A ani nebránil zle. Nebylo to taká tragédia, ako sa často hovorí, že Trent nevie brániť. Hej. Samozrejme, nie je to jeho silná stránka alebo najsilnejšia stránka, ale borec mal 19 asistencií z pozície beka. To je šialené. To je neuveriteľný. To je neuveriteľný. Takže za mňa Trent. Najlepší záložník všeobecne. Modrič. Ty vole... Jo, mám tam Luku, kámo. Já mám KDBho, jednoznačně. Kámo, tak jako KDB, vole, měl problém být nejlepší vůbec v City, že jo? No, ale zase, jako povedme si úprimně, mal problém, ale jaká byla konkurence, však ten jeho konkurent byl reálně v top 5 na světě, hej. Jo, Bernardo byl skvělej, no já vím, no. Ale ne, za mě jako Modrič skrz ty velký zápasy. Za mě byl Modrič až třetí. Kdo byl druhý, ten Bernardo, jo? Nkunku. Kámo, no, jako jo, Nkunku byl taky výborný, ale... No 35 gólov. Já vím, byl skvělej, ale mám tam Modriče, já jsem jasné. To pojmul trošku tak, no.
Protože za mě prostě i ty velký zápasy, víš, Nkunku dobrý, v lize skvělej, ale na velký stage jako chápu Lipsko, ale prostě na velký stage tam jako do toho nějak nepromluvil. No. Tak nemá příležitost na druhé straně za sporiad. Jo, souhlasím. A za mě KDB velké zápasy těží je dohromady. Musím, že to ukázal. Určitě, jako KDB taky výborný. No, taky výborný. No. No, hodně výborný. Nejlepší krídelník? Vinicius. Dúfam, že ma teraz neodstrelíte, ale ja som dal Mbappého. Ty vole, ale on hral v útoku, kámo. To je to, ale nie vždycky. Tak jakoby dobrý, tak kdybych tam mohl dát Mbappého, tak dám taky Mbappého, ale ja ho nebral ako křídlo. Ja som dal Mbappého ako krídlo. Já jsem ho dal jako krídelníka. Okay. No tak v tom případě to taky měním a dávám taky Mbappého. No. Já jsem nevěděl, že jeho můžu brát do křídel. Lebo on tam mal, jako, mal tam zápas. Keby nie, tak dám Viniciusa, ale podle mě Mbappé a krídlo to jednoducho je dohromady a má tam odohrané zápasy. To nie, že vůbec nehrál. Já taky Mbappého. Teda, a tak další věc, protože... věc je na soupisky, že je v útoku. Pojďme si upřímně, aj tak hrá většinu času skvíd, lebo Messi je někde. Chápeš? No, ten tak, není nikde. No, no alebo. Takže myslím si, že Mbappého krídelníka můžeme úplně brát. Jo, já jsem ho jenom prostě bral, jako víš, že jsem si říkal, že prostě Neymar vlevo, Messi vpravo, on v útoku, takže jsem to bral jako takhle. Ale takhle taky Mbappé i v těch důležitých zápasech byl famózní. On prostě byl ten rozhodující. I proti tomu Realu byl skvělej, že jo. Takže Mbappé jako křídlo, no. A nejlepší útočník? O, Karim, to je jasný. Tam není o čem, ale já si budu muset změnit i tu ideální sestavu, protože já tam Mbappého neměl. OK. Protože jsem ho bral prostě jako toho útočníka, takže já si ho tam ještě dodám. Kludně si ho dodaj. No, co tam máme dál? Máme teďka nejlepší trojici z každé ligy. Jo. Tak League One? League One prvá. Mám začít? Můžeš. Mbappé, Jeder, Hakimi. Mbappé, Jeder, Hakimi. Také poradě, hej? Jo, i pořadí, no. Já mám Mbappé, nejlepší, logicky, keď bol jedná překrydělník. Potom mám také zaujímavé meno, to je Terrier, okay. Ktorý hrál za René a dal 25 gólov. 24-ročný kluk za René. Musel som to oceniť. A tretí bol tvoj obľúbenec Tchouaméni. Respektíve Tchouaméni. Tchouaméni je král. Tchouaméni, kámo. Ja som dával video o Tchouaméni a všetci písali, že Tchouaméni. No to už je proste Tchouaméni. Už je to Tchouaméni. Kámo, už to bude vždycky Tchouaméni. Už to bude na vždycky. To už sa nezmení. To už sa nezmení nikdy. Takže Tchouaméni, tretie miesto. Yes. Napríklad radši budú. Ja jenom, kámo, doufám, že nikdy nebudu niekde na rozhovoru. A nebudu tam mluvit o Reálu a ujede mi to tak, že tam zajebu, že Tchouaméni, ty vole. Víš, jak to říkám z prdele někdy. Já někdy se s někým bavím, říkám, no Pája Pogba je dobrý. A oni, co, jaký Pája? Říkám, no Pája ne, vole. A oni, jaký Pája? Jako Paul? A říkám, jo, Paul, vole, já mu říkám Pája, vole. A my se prostě mali, že my jsme někdy Bejla, nevolali Bejl, no. Ale my to myslel, akože, a to tiež bylo schválně. Ale no. My jsme měli Bejl s bratom, ale Bale. Bale, ty vole. Jo, a já si pamatuju, jsme i říkali těm hráčům jako na streamech hlavně jménem, že to bylo třeba Toník Kroos a tak. Kroos. Antonín Kroos, Antonín. Jo, takže my jsme mali vždycky Baleho. Lukáš Modrič. No, Lukáš Modrič. No. A my jsme mali Baleho. Vieš, že proste Bale na krídle, ale tiež to bolo schválené, vieš, a to proste jo, potom, ja viem, to tam ja ostane viem, potom úplne v tej hlave, vieš, že proste jo, Bale, ja, ja. Proste Pája Pogba a podobne, no. Pája Pogba tak úplne pasuje. Teď si ze mne niekto dělal prdel, myslím, že to bol Erik, ty vole. Ja nieco říkám a říkám, no, ty vole, Roncek, a on, jak Roncek? A ja říkám, no, Roncek, ne? Jako Ronaldo, že? Ja chápem, však ty ja tiež volám Roncek. No. A on, ty vole, ho voláš jak nějakýho kámoše, říkám však, jsme kámoši. To máš tak Leoš Messi. Je, asi Leoš Messi. Ty vole. No pojďme na Tchouaméni. Top 3 Bundesliga. Idem ja. Začnem od tretího miesta. Šik, druhý Nkunku, prvý Lewandowski. Je to stejný. Cením.
Sorry. Mám to stejný. Tam za mě podle mě není moc... Všetkému jsme se vyjadrili ke každému hráčovi už, takže můžeme jít na La Ligu. Přesně. Vini, Modrič, Benzema. Já mám Modrič, Vini a Benzema nejlepší. Yes. Takže mám vlastně prehodený Viniciu za Modrič. Ku každému jsme se už vyjadrovali. Série yes. A. Počkej, pořadí potřebuju. Pojď ty. Dobré. Já nevím zase, jak se čte, kurva, tenhle. Fíha, to koho tam máš? To se bojím. Já nemám nikoho, koho by se nevěděl vyslovit. No, nemá zase tak složitý jméno, jako. Já mám. Berardi, Immobile, Tomori. Tomori nejlepší. OK. Tak na tom nejlepším se shodneme, mám taky Tomoriho. A potom na třetím místě, vole, ale mám pičo, kurva, golman ACčka, nevím, jak se čte. Mike Maignan. Ty píčo, no tak bych to v životě nevyslovil. Mike Maignan, ty vole. No, tak prostě tenhle týpek, jo, už jmenovat nebudu vyslovovat radši. Nech to skončí s dalším tučamendem. Mike z ACčka. Mike z ACčka. Mike z ACčka, třetí, druhý Immobile a první Tomori. Mhm. Jo, tak... Nám vlastně jediný, nebo ne, vlastně nikomu jsme se nevyjadřovali. Ale kámo, Tomori měl fakt brutální sezonu. Tomori byl výborný a tohle bych třeba vůbec neřekl, že to bylo nějaký překvapení. Já jsem od Tomoriho fakt čekal, že bude famózní. Tak už hlavně po tom prvom půl roku vácečku, čo byla vlastně minulá sezóna. No, ale ještě předtím myslím, víš, že nejenom, ale už jak šel, tak já jsem fakt čekal, že on to tam bude drtit. Ty vole, já jsem zase nečekal, že až tak, že bude nejlepší stoper série. Tak on byl dobrý v Chelsea, kámo, ale že bude právě nejlepší. A mně právě přišlo, že... Vůbec. Jako já právě u Tomoriho, jako jemu jsem právě věřil hodně, no. Takže to mě fakt třeba nepřekvapuje, že on podle mě nezůstane dlouho v ACčku, maximálně ještě rok. Tam podle mě bude bitka od anglických týmů. Jo, oni nenechají nejlepšího Angličana na lavič, v Taliansku prostě. Ne, a tak v základu represty nehraje Maguire, že? No tak jasné, ale vím, že nenechají dlouho Angličana tak dobrého v Taliansku. Tam prostě přijde pálka nějaká. Určitě půjde za raketu. No. Immobile, počet gólov, tam to je jednoznačný důvod. Immobile je magor, kámo, ale on každý rok to sype. Psychopat bláznivej. Souhlasím, to je až neuvěřitelné. Že jako... To je fakt šílený. Jako. Kolko on dal... Zase v této sezóně. To 27, ty vole. Celkovo 32. V lize ale. Cože? No, celkově 32, no. To je neuvěřitelné. Fakt, je fakt že... magor jako úplnej. To. Jako v repre mu to až tak nejde kulkovi, ale to, čo on dokáže dávat tom, kde má v Láciu 182 gólů. Ty. A to je, to je, a to je masakr, hrozné. Že? On dává strašně veľa tých. To je... No on ale furt, on každý rok to tam takhle sype. No. Ty vole, minulý rok mal... Jako nikam už neodejde, že jo? On už nemá důvod odcházet, jo? Ale je to úlet. Úlet. Já jsem kámo zvědavý hlavně, jak dlouho bude takhle hrát. No tak v talianské ligy, kdo ví, možná to 38. Víš, tam Kvaliera no, v 38. ještě drtil, víš. No právě, no. A víš, je sranda, bude... že on dal minulý rok iba 20, predtým dal 36. No. 36. Kámo, já se jdu podívat, kolik on má v sérii A gólů, prosím? 291 zápasov, 182 gólov. V sérii A? Áno. Nebo jenom v Láciu? V sérii A celkovo. 182 gólov. No, 182, jo? Mm-hmm. Kámo, chybí mu 80 gólů na nejlepšího střelce v historii sérii A. To by nemusel být problém. To je hratelný, 80 gólů. To máš teoreticky 4 sezóny po 20 gólech. Mhm. A to je fakt reálný, jako. No, keď tak bude pokračovat, samozřejmě. Hej, no jasný, no. Nejvíc, kámo, jinak je ranec, že nejvíc má, počkej. Del Piero? Má, ne, Del Piero tam vůbec není. To je tam nevíc. Silvio Piola. Jasné, hej, ok. A druhý je Francesco Totti. Ten Piola má 274, Totti má 205 a třetí je Gunnar Nordahl. Z ACčka, nějaké 60. roky. Jo, hlubaké. Kámo, ale ten Magor má 290 zápasů, 225 gólů. Jo, pro porovnání, to ty má 618 a 250. Mm. To je šílený. To je. To je jako hustý Magor, no. Schválně podívám, kde je potom tam ještě. To je za spíčovina. Seru na to, neukazuje mi to. Škoda toho, jak se pově. Immobileho, že má tam ty roky strávené v Dortmundě, Sevilla a tak.
že nešiel toho Talianska hneď, respektíve skoro no, tam išiel tých týchto tímov, že mu to až tak nevyšlo, ale akože blázon bláznivý, no. Magorek svinie práve úlet. No a Berardiho ja som dal tretie miesto kvôli tým štatistikám. Sassuolo, on tam má snáď 15 plus 15, práve krídlo. Nenájdeme veľa lepších pravých krídel v Taliansku. Asi aj úplne najlepšie. Už sa hovorí, že má ísť do Juventusu. To nehrá nejakú rolu pre tieto ceny, ale fakt brutálne čísla z Sassuolo. Klobúk dole. Souhlas. Ty máš Maňana. Jo, tohle tak kamo... Kámo za ACčko, fakt, víš co, vychytali mě jako titul, měl nahradit Donnarumu, což bylo brutálně složitá úloha. Ve finále byl pravděpodobně lepší jak Donnaruma. Kámo, výborný přestup za 15 míčů, úplný masakr. Mm-hmm. Skvělej. Tam podle mě jako nejlepší golman série A jednoznačně. No. Mm-hmm. Top tip Premier League, můžem jít já. Tretí Pojď. Son, druhý KDB, prvý Salah. Třetí Bernardo, druhý Kevin, první Salah. Sonnyho nemáš, hej? Nemám, mám tam Bernarda s Kevinem, protože jsem nechtěl mezi nima rozdělovat, kdo tam bude. Za mě byli oba famózní. Uh-huh. A souhlasím, že tam mohl být i ten Sonny, ale podle mě jako dlouhodobou formu během celý sezóny měl Bernardo lepší. Uh-huh. Nebo těžko hodnotit útočník versus záležník, ale myslím si, že nemít tam jednoho z dvojice Kevin, Bernardo je... Tak prostě, jako já toho Bernarda hodnotím fakt hodně vysoko, takže to je možná i tím, no. Mm. Že prostě já jsem mu dal i do toho skokana, že jo. A za mě, že to není jenom o tom, jak on je produktivní, ale hlavně, kámo, jak on pracuje bez míče, jak on tam napadá, kolik získá míčů. A samozřejmě famozní s míčem na noze, jo, o tom žádná. Ale všechno tohle, kámo, on tam lítá jako Ramirez, to je neuvěřitelný. Nikdo nelítá jako Bernardo Silva. Mm. To je jako fakt masakr. No a top 3 celkovo? Môžeš ty ísť? Yes. Modrič, Mbappé, Benzema. Modrič, Mbappé, Benzema. Ale je to takový, kámo, že to, hele, tohle je fakt hodně random, protože nad tím bych se musel zamyslet a dost možná ve zlatý míč, že to hodnocení bude jinak. Že bude tam někde asi ještě Lewandowski, který je útočník, že jo, a tak, takže to top 3 úplně jakože je takový... Já mám úplně jiné, no. No? Salah, Lewandowski, Benzema. Máš tam Salaha před tím, jo? Před kým? Kámo, a tak to, kámo, nechápu. Jak můžeš mít nejlepšího křídelníka Mbappého a pak mít v top 3 Salaha? Jednoducho. No jak? Počkej, nejlepšího křídelníka? Sorry, tak to je můj fail. Jo, to je můj fail. Lebo já jsem mal nejlepšího křídelníka Premier League, jsem mal Salaha a toho aj najprv, a potom jsem Mbappého prepisoval, že jsem dal Mbappého na krídlo. Jo, to je můj fail, sorry, tak Mbappé. Takže jak to máš? Mbappé, Leva, Benzema, tak. Lebo ja som najprv tiež nemal Mbappého ako krídelníka, mal som tam Salaha. Jo, a potom som to prepísal a tam som to neprepísal. Ale práve som to snažil sa mať tak, aby to dávalo všade zmysel, že by to sedelo aj s tými, ale toto mi ušlo. OK, tak Mbappé, Lewandowski, Benzema, Salah teda štvrtý. Takže to máme prakticky stejný, jenom ja to mám Modriče místo Levy, no. A... No, a asi, no, to je už detail, ako no. No a nejlepší sestava teďka? Môžem ja prvý? Poď. Courtois v bráne. Trent, Matip, Van Dijk, Cancelo. Rodri, KDB, Nkunku. Salah, Benzema, Mbappé. Ty pičo, máme brutálne podobný. Tak to sa dalo očakávať. Courtois, Trent, Matip, Van Dijk, Cancelo. Úplne stejný. Úplne stejný, ne? A potom tam teda trojčlenou zálohu, kterou mám jinou. Jako já to mám bez defenzivního záložníka, protože jsem prostě nikoho z nich jsem nechtěl dát pryč, takže mám tam trojku Modrič, De Bruyne, Bernardo. Ale kámo, Modrič už je zkušený, ten už by to dal tam na šestce. Žádný problém. A kámo, Bernardo a Kevin, jakým způsobem běhají, není problém. Máš v obraně Matipa s Van Dijkem, Cancelo se ti stahuje do prostřed, není problém. A čo fyzická síla? Kámo, a jakou má City fyzickou sílu? No, majú Rodriho. Majú Rodriho. No jo, ale nemají Van Dijka ani Matipa. Ale majú Rodriho. Ten tam všetko pozbiera, kamarád. No, každý by to... Kámo, Modrič, Bernardo, Kevin, to je úlet hrozný.
Ne, prostě ho tam chci, ani odmítám kohokoliv z nich dát pryč. A útok Mbappé, Benzema, Vini. Mbappé, Benzema. Že Salah si vyměnil Vinim, hej? Jo, jo, jo. No, jako já jsem tam měl Salaha a já jsem měl Salah, Benzema, Vinicius, ale když se pak řekl Mbappé na křídlo, tak jsem tam dal Mbappé místo Salaha. Aha, že ní místo Viniciusa, hej? Já jsem právě, že místo Viniciusa ho dával. Ale Vinny ho tam chci mít skrz ty zápasy, jakoby ty klíčové zápasy v Lize mistrů a tak, tak chci tam mít Vinnyho, zaslouží si to tenhle rok. Okay. Ale tu zálohu ti neschvalujem, to je úplně nezmysl. Koho? Tu zálohu ti neschvalujem. Jo, a já to i chápu. A já asi bych ti řekl to stejný, kdybys to tam dal. Jenom prostě já jsem nikoho z nich tří nechtěl vynechat. Nevyhodit jedného. Nevyhodím. Prečo? A proč bych měl jedno? Nevyhodím. A budu hrát takhle, budu, prostě se bude stahovat ten, kdo tam bude blíž. Budem hrát ofenzivně. Nemáš šestku. Nepotřebuju, vole. Ne. Tak povedz nejlepší šestku. Povedz, nemusí dávat to zastavit, ale povedz nejlepší šestku. Kimmich. Dobré. Dobré. Tým pádom, když si mal top 3 celkovo si mal Modriča, takže vyhazujeme jednoho z dvojice Kevin a Bernardo. Nevyhazuju ani jedno, budu tam vyhazujeme oba. Vyhazujeme jednoho z dvojice Kevin Bernardo a keď pôjdeme ešte spätne, tak vlastne Bernarda sme vyhodili tým pádom, lebo Kevina si hodnotil vyššie. Takže máš to vlastne Kimmich, Modrič. Ne. Kimmich, Modrič, nemám, Kevin. Mám Modrič, De Bruyne, Bernard. Nechci, nemám tam. Vlastne Kimmich najlepšia šestka, Modrič bol v top trojke najlepších hráčov. Ale kámo, jak ty víš, aký ja hraju rozestavení? 4-3-3, veď si to povedal. Ne, já hraju 4-2-3-1. A jaký to dává smysl? Stále to nemáš šestku. No nepotřebuju, protože mám dvě osmičky tam. Jo, dvě osmičky, už čáno, kámo. No jasné, ano. Tam mám normálně Modriče s Kevinem na osmičce a Bernardo je desítka. Určitě. To úplně mení situaci. Úplně, to je úplně, ano. Yes. Budeme hrát na napadání, my budeme hrát na držení míče, takže jim jde míč ani nepůjčíme. Prostě odmítám dát pryč kohokoliv z těchto tří. Takže právě vás zastavuje Courtois, Trent, Matip, Van Dijk, Cancelo, Kimmich, Kevin, Modrič, Vinicius, ale kámo, hele, říkej si, co Vinicius, Benzema, jestli tohle tvoje sestava, klidně, moje je s Bernardem Silvou. Není kamarád, nemůžeš to dát bez šestky. Můžu, co chci. I kdybych to dal bez pravýho beka. Nemůžeš. Můžu. Úplně zničíš všetky principy. A na co potřebuješ šestku ve 4-2-3-1? Tak máš tam dokonca často podané, že keď máš double pivota, tak máš ich uvázané, že to sú, nie sú osmičky, ale šestky. Keď hráš double pivota, ale 4-2-3-1. To záleží. To Guardiola, kámo, taky najednou začal hrát na jednoho defenzivního záložníka. Proč já bych nemohl hrát úplně bez něj? No, lebo nie si Guardiola a Guardiola ha stále definitivním záložníkom a nevyhodnil. No ja sa ostriám do plešata a budu. Nie. Určite nie. Takže Kimmich, Kevin Modrič. Ne, mám tam proste Bernarda. Úplne učíš všetky princípy. Úplne učíš... Seru na princípy, zaujímaj žiadny princípy. Úplne učíš tých ľudí na blbosti, potom tam budú dávať mi Ronalda ľavého wingbacka, kamarád. Nie. Musíš tam mať čestku. Musíš jedného vyhodiť. To sú tie ťažké rozhodnutia životné. Nechci. No musíš, mne to je jedno, že nechceš, kámo. Ja som tiež nechcel vyhodil Levandovského, ani dal som ho tam. Lebo nie je miesto. No tak to by bola píčovina. No, lebo nie je miesto. Mal by som ho tam radšej ako Salaha. No okej, tak bez toho Bernarda, no. No, takže povedz ešte raz celú zostavu. Ešte oprdele, ty diamante skurvanej, ty vole. Povedz ju. Courtois, Trent, Matip, Van Dijk, Cancelo, Modrič, De Bruyne, Bernardo, Mbappé, Benzema, Vinicius. Ne, vyhodil si Bernardo. No dobrý, ještě tam máme něco, nebo už můžu jít domů. Takže budete hlasovat o nejlepší zostavu. Luky tam dal Kimmicha, který měl průměrnou sezónu, já tam mám Rodriho. A myslím si, že tým pádom je jasné, kto urobil lepšiu zostavu, keď tam má on priemerného Kimmicha, ktorý vypadá. Ne, ja tam mám kámo Bernard. Nech mi to hlasovať s tímhle, s tým Bernardem. No jo! Nedám ti, lebo to nedáva zmysel. To je nepoužiteľné. Nie. Ale ja to použiju. Nie, lebo ty hráš na mena, tak to potom je mohli, tak aj som mohol dať náhrod Levandovského s Benzemom, kámo. Na ľavé krídlo Levandovského. No mohol si. No určite áno. Mohol dať 3-5-2. Určite áno, 3-5-2, hej. A Trent by hral pravého stopera, nie? Nie. Máš tam Kimmicha, kamarát.
Nesouhlasím. Určitě ano. Nie, fakt. To nemůže dať bez šestky. Ale kámo, Modrič, vole, by podle mě dokázal zahrát šestku. Ale hej, to... Nie? Určitě ano. Jo, jo. Rola Žoržiňa by mu určitě sadla. No? Určitě. Vidíš? On je takej pyrlomandlový vlasy. Jak Rabiot. Asi. Ale ne, tak on má jako víc takový. Ne, Luky, vážně, ne, bez srany, nemůže to bez šestky, to nejde. Ne, dobře, ale tak já nevím, koho, vole, tam, jakože Kimmich byl první, kdo mě napad, ale tak asi já nevím, vole, asi Fabinho, tak Fabinho a Rodri jako byli fakt dobrý, no. Asi nejlepší tam byl asi ten Rodri stejně, no, ale kámo, vole, nemůžeš mít sestavu bez Bernarda. No můžeš bez Bernarda, mě to je jedno, že ho máš rád. Nechci. To no okej, okay, tak to no, tak ten Rodri místo Bernarda, ale kámo, to prostě zasloužil bys tam být Bernardo, je první náhradník. Ale blbosti tam s takými to věcami. Je první náhradník. Jo, tak nech je první náhradník, to mám už nezajímavé, mě zajímá 11 hráčů, lavičku jsme nerobili. No, já si dávám ještě prvního náhradníka tam. Bernarda. Yes. No, jsem přemýšlel celou dobu, jak to můžu udělat, pičo, vole. Jsem přemýšlel vyhrát diamant a vyhnal Vinyho. Můžeš klidně to premenit. Jaký diamant dovolím hrát, ale musíš mít čestku. Nechci. Nechceš Vinyho? Se bojíš, že přijde do hlasy. Někde to nedáš Vinyho. Ne, to si nezaslouží se ten Bernardo, no, jakože on prostě to... Takže by to nebylo lepší jako Vinicius tím pádem. No, to... Tak jako jak v čem, kámo? Jak ho chceš, vole, takhle hodnotit, vole? Jakože tak víš, to je jako kdyby zhodnotil, jestli byl lepší De Bruyne nebo Mbappé, tak vole. Tak asi diamant. V diamantě budeš mať v útoku Benzemu s Mbappém, na desiatke bude Bernardo, alebo Kevin, alebo niekto, potom už mať trojicu záložníkov, taky dovolím už takto co zmeniť. A mohl by být Mbappé na desíce? Nie. To by zvládl, ale. Nezvládl by to. Zvládl. Nezvládl. Robin hrál taky desítku, kámo. Nezvládl by to určitě. Mbappé. Proč ne? Nevím, ten pohyb mezi liniami mu nejde. Co to meleš, ty ty jsi traget. Seru na to, nechám to takhle. Ne, nenecháš, už si to povedal. Máš tam, koho si povedal, Fabinha či Rodriho? Rodriho si povedal. Asi Rodriho, no. Dobre. Takže má tam Rodriho místo Bernarda, ano, tak už jsme se z toho vysomárili, každopádně. A teď my tu sestavu máme úplně stejnou, co tam chceš hodnotit, tam jediný rozdíl je Salah a Mbappé. Teda Vinicius a Salah, teda takhle. Vinicius a Salah, iba. No tak nebudeme hlasovat každopádně. Aspoň vidíte, že jsme se takto zhodli. po nenásilné. Ale já mám Nkunkuho kamarád ještě. Místo De Bruyne? Nebo místo Modriče? Místo Modriče, Modriče nemám. Pff, tak či jebe, ne? Za čo by tam bol? Kámo, ty tam nemáš Modriče ani Bernarda, tak ty jsi úplný skandálista. Ještě mám tam Kevina. Tak ty jsi blázen. Tak kamará, tak Nkunku all the way pred nimi. Luka má boj. No, tak že... Nkunku, kámo, ty dáš Nkunku, a co je ofenzivní záložník? Ne, zakázáno. To je desítka nebo křídlo Nkunku. Vyndej ho okamžitě. Vůbec ne, on je desítka v 4-3, je to ne, úplně normální. Ne, je to úplně není, kámo, on hra, úplně ne, on, je to oni hrajou normál. Diamant a on hraje na on hraje pozici Mounta. No a čo, a jaký problém byl dať Mounta do 4-3-3 vedle Kevina? Čo to by si úplně... No byl? Nebyl by to škandál. Ne. Čekaj, by to nebyl škandál. Ne, on hraje, no tak dobře, a tak hraje i pozici, ale Pulišiče. Dal bys Pulišiče do 4-3-3? No ale typologicky je to desiatka, protože desiatka nie je typologicky. No. A Bruna by si nedal do 4-3-3? Bruna? No. Ne, to je desítka, jasná. To ti nevidí, kamarád. Musíš na ní mít rozestavení, nemůžu tam dát. Taky nevidí, kamarád. Ne, kámo, tak v tom případě já tam mám Bernarda. Nemáš, ale Nkunku je úplně v pohodě. Do trojčlenej zálohy desiatku môžeš hodiť. Ak je to typologická desiatka, ho tam môže dať do 4-3-3. Nesouhlasím. Ne, nehraje tam proste. Nesouhlasím. Dobre, tak tam dám 4-2-3-1, dám Kevina, veda Rodriho, čo si chcel urobiť aj ty, ale mám tam aspoň tú šestku. Čak, čo? Takhle, že by Kevin tam sa takhle hodne vracel, jo? Jo, hodne vracel a tvoril by z hodky, no. Neviem, no, jestli by mu to jako vyhovovalo, že by tam nemiel moc ofenzívneho prostoru, no. Vyhovoval mi to, lebo on by len posúval Nkunku a ten by dával góly. No, tak ja sa z toho vysomarím úplne v pohode. Takže si zmienil rozestavení teďka. Nezmenil, ale keby si veľmi pičoval, tak ho zmenil. No zmenil si nebo ne? Nezmenil. No tak v tom případě musíš měnit Nkunku. Nemusíš měnit Nkunku. No musíš, nemůže ti hrát prostě na osmičce. Měl na osmičce. To je skandál. On měl 8,5.
Ne, to je, ty jsi blázen, tam by to v životě nezvládl. Zvládlo by to. Určitě to by nezvládl, kámo. Však on hraje tam skoro na křídle. Ne, to je, jak kdyby jsi dal Mbappého do zálohy. Vůbec ne. On hraje na desiatku, však presne ten istý pozeral tejto sezóně je Bruno. No? No, a jakých problémů je? A dal jsem Bruna, do středu zálohy, no, nie, lebo, vedle Rodryho. Nie, kámo, Enkuku v trge zálohy je úplně normálně. Fakt, ne, je to ne. Úplně v čile. Nesouhlasím. No a dobře, a kdyby tam nebyl Enkunku, tak koho bys tam dal? Tak jedno z dvojice Bernardo Modrič. Na koho? Nevím, to už je na velké rozmýšlení. Tak řekni. Asi Modriča. Hej, na velký rozmýšlení koho? No asi Modriče. Tak vlastně no, takže, nějakou... takže máš zálohu prostě vlastně úplně stejnou jak já. Nemám, já mám Enkunku. Rodri, Modrič, De Bruyne. Já mám Enkunku. Ne, a tak to ale měníš na 4-2-3-1. No tak měním na 4-2-3-1, když vám to je problém. Měníš? No jasné. Takže 4-2-3-1 jedeš takhle, jo? No, ofenzivně, já se toho nebojím. No, okej, okej. No, 4-2-3-1, tam už to sedí. No, tak jsem rád. Klen to má být problém. Musel jsem si jaký prosadit jednu věc. Strašnou pičovinu jsem si prosadil, to je úplně nepodstatnou. Já vím, já jsem aspoň, ale, ty z toho mám radost. Já tam hlasování a tak napíšem 4-3, to je jedno. Ne, no tak já si to tam přepíšu a napíšu tam Modriče, že jo? Já si budu psát se s tou teda Bernarda ze svýho profilu si tam napíšu. Nebo vlastně já si to můžu přepsat i na fotbalné tradiční, to máme slovo. Tě odstraním. To já si to klidně přepíšu. Ne, ne, ne. Ach jo. No buď 4-2-3-1, nebo já tam mám Bernarda. Tak já si tam 4-2-3-1, to nehrá rolu pro mě až takovou zásadnou. No ale Bernard, toho Bruna, teda Kevina tam dosu to píš, ale... Já utopím úplně, no. A úplně zmizí to, víš, pro toho Rodryho úplně, lebo jak mu to tam fungovalo. V defensivní fáze by to tak bylo, víš, ale v ofenzivní Enkuku pojde víc napravo, víš, tam nějaké s tím šípky do tej zostavy. Jo, jak je zvyklý hrát z toho křídla. Jo, jak, vlastně, tak on pojde víc doprava a ten priestor bude vykrývat ľavý. Takže, vlastně, takže ty dáš Kevina, aby byl na levý straně, jo? No, tak si blázen. A jak bude centrovat? Nevadí, cez nohu. Kámo. Je to hybrid. Ty ještě, že tě neberou nikam na půl roku jak Ragnika. Ne, ne, ne. Takže takto, no. Takže také 4-2-3-1 to bude, no. Mm. Ale hybridné. Mm. Ne, 4-2-3-1, klasika ne, prostě. Ne, s hybridom. V defenzíve tak, v ofenzíve tak. Ne, to mi ne, môže ne, zakázať, ne. Kámo. Hybrid. Ne, prostě jedno ne, rozestavení. Ne, to už sa bežne lebe dve. Mm. Není to tak. Je to tak. No já podle mě třeba o poločas tam prostě sundám Rodryho a pošlu Bernarda. No možná, ale budeš prehrávat dost veľa. Tak to už můžeš potom zrobit ofenzivně, ale v úvodě asi. No, to pošlu. Já bych šel hned do důvodu. Bych šel, že prostě chci hrát hlavně pro fanoušky. Ne, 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 určitě bys to nechcel. Chtěl? No dobré, tak finále Ligy majstrov trénuješ. Hej, teraz životná otázka. Dal bys takovou zálohu, alebo ne? Jo. Nedal, neverím ti. Neverím ti, nedal by si to. Ty si bol posratý úplne. Ty, čo si Coquelina proste miloval. V Arsenale. Kámo, Coquelin bol búchale. No vidíš. Ty vole. Tak prestaň mi to rozprávať. Ale ja ho fakt ale miloval. Ja to bol hrozný frajer. No vidíš. Tak prestaň mi to rozprávať. Ty dobře si vytáhl meno, ty vole. No, tak prestaň mi to rozprávať, že by si ty kokso tam s takou zálohou nastúpil. Ale tak kámo, to je asi tím, že mě jako úplně nebaví ty defenzivní záložníci ve stylu Rodryho, víš, a nikdo teďka neměl, ale on měl fakt dobrou sezónu. A mě by tam víc bavil, víš, že Casemiro v Primu, nebo někdo takovej, víš. Jo, to je možné, ale prostě tam to všechno potřebuješ. Ne, za mě jako úplně jako reálně si myslím, že by to fakt fungovalo ne, i s tím Modričem. Fakt, sorry, ne. Víš co, máš tam Kancela, vole, který se tam stahuje k němu. To stále nic nedává, to mu žádný smysl, ale tak. Ne, to fakt by nefungovalo. Sorry. No, okej, no. Takže, Rodri. Mm. Mm. Môže sa vyjadriť Viktora, no, ale... zostala sa vám viacej páči, či je to moje 4-2-3-1, alebo Lukyho 4-3 s Rodrim. A uvidíme, kto bude úspešnejší tentokrát. Hlasujte podľa uváženia, nie podľa blbých rečí, nie podľa srdiečok hlavne, hej, takže
Fakt se na to pozrite. Tak to máme úplně stejný, to oni tam budou hlasovat, jestli se jim líbil víc Modrič nebo Nkunku, anebo Vinicius versus Salah. No, jasné, tak to je dost velké. Jako s fanoušci Reálu, buďte se mnou, jo? Nebuďte to nahodím na fanouškovskou stránku Reálu. No, vidíš, to jsou tyto špinavosti. A hlavně, že mě rozprávali minule, že já jsem písal lidem, že hlasujte za mě. No, protože jsi to udělal, no, že jo? Já jsem to neurobil. Kámo, udělal. To jsi vyhrál. Jsi tam zakládal ty tvoje účty 4, jsi tam dával z fortuny dislikey. Určitě. No je to tak. Není to tak. Takže keď sa vám moja zostava páči, dajte like, ak sa vám Prážová nepáči a moja viacej páči, tak jemu dajte dislike. Dobre? A to je asi všetko na dnešný. To vymla za hovno, ty vole. Proste dejte like mne, pretože Modrič, Nkunku, Vinicius. Modrič nebol najlepší ani v Reále a nie to ešte na svete. Jak v Reále nebol najlepší? Benzema. Však to je úplně jiný post, ty vole. To nevadí, ale tak jak může být nejlepší zastavě hráč, který nebyl nejlepší ani vo svém týme. Co to meleš, ty magore? To je úplná sračka. To není sračka. Takže Courtois nebyl nejlepší golman, jo? Bo, když není ani nejlepší hráč svém týmu. Hráčů v poli. Ty jsi píča špinavá, hej. Takže Vinicius nebyl jako nejlepší mladý hráč do 21 let. Ne, do 20 byl Pedri. A do 21? Fú, to jsem nepozeral, to bych si musel naštudovat. Tak se podívej, máme čas, já nepospíchám. Já pospíchám, já musím letět. A Modrič nebyl nejlepší hráč na 35. To jsme studovali. Čo? Co? Tak bola, tak to nie je kategória, vieš. To nie je, vieš, to je prostě cena na 35, ale nie je najlepší zostave. A jak to mohlo být, když není nejlepší ve svém týmu? Tak lebo tam nie je nikto starší, chápeš? Chápeš ma? Tam to úplne, to je úplne normálne. Ty si spekulant vyjebanej, ty vole. Ach jo, jdeme do prdele, jdu spát zase půl jedný do píči. Já pozerám toho na 21. Co? Na toho na 21. Kámo, jasný Haaland, tam nie je o čom. Ty píčo. Ach jo. Haaland a Diaby, útočná dvojice. No, tak myslím Diabyho z Arsenalu, vole toho záložníka, který byl furt zraněný třeba 3 roky v kuse. To mi jasné, že to, tak já jsem těž toho myslel. Takže hlasujte o lepšiu zostavu v komentároch, fakt hlasujte podle vášho svedomia, nie podle sympatii k hráčom. Dobré? Takže vyhraju já v tom případě. No, však to mi je jasné, lebo jste dala Modrič. Kámo, tak ty, no ne, tak ty tam dáváš De Bruyneho chudáka do defenzivní zálohy, kde tam úplně dělá černou práci, úplně tam bojuje. Já ho nedám, já ho dám na osmičku. Ne, ty ho dáváš úplně, že na defenzivního záložníka, co tam dělá pozici Casemira, tam lítá, úplně skáče pod nohy. To nie je pravda, to má na starosti Rodri. A pak chudák ten, chudák Mbappé hraje z levý strany, co už tam 4 roky nenastoupil. Ale nastoupil. A oni by si měnili města so Salahom. Jo, že Salah by centroval vlevo, ne? No jasné, jak na Football Managerovi. Ty pičo, jde, už do prdele. Čau. Ahoj. Ahoj. Podívej se na tu gapču, na ten odkaz, co je dole. Pa, ahoj. A hlasujte za moji zostavu. Čau tě. Za moji, čauko. Kdo bude hlasovat za moji, dostane slevu. To jsem vystrihol už aj tak.